Takže vážení členové Digikoalice, vážení zástupci škol, vážené kolegyně, vážení kolegové, já bych vás chtěl co nejsrdečněji přivítat na workshopu Digikoalice, který je vlastně setkáním k podpoře základních škol a nižších stupňů gymnázií v České republice v přechodu na výuku nové informatiky a digitální kompetence. Je to poměrně krkolomný název tohoto workshopu, ale věřím, že je zase o to více výstižnější a o to více konkrétnější. Mé jméno je Josef Dašek a v Národním pedagogickém institutu mám platformu Digikoalice na starosti. Se mnou je tu i kolega Petr Naske, který je tak říkajíc u prezentace a bude řídit slajdy. Já bych jenom vás rád poprosil dodržovat nějaké úvodní zásady, kdy potom přihlášení, potom, co se přihlásíte, tak bych vás poprosil, abyste se přejmenovali jménem a do závorky dali jenom organizaci, abychom orientačně, vaši organizaci, kterou tu zastupujete, abychom věděli, kdo tu je. Jak jsem říkal, se začátkem se spustí nahrávání a jenom bych rád upozornil, že platforma Zoom umožňuje posílat i zprávy jednotlivcům nebo jednoduše kontaktovat prostě toho, koho chceme, a tak toho využijte naplno. Zároveň na tom úvodním slajdu vidíte všechny komunikační kanály, kde nás zastihnete, takže budeme rádi, když nás budete sledovat. Jinak k prvnímu dotazu tady hned vidím, proto jsem se zasekl, ano, bude k dispozici videozáznam, kdybyste kdokoliv potřebovali, odejít to něco dříve. Poprosím Petra tedy, abychom přešli k dalšímu slajdu. To je tedy ten celý krkolomný název, který jsem tady zmiňoval. Poprosím tedy rovnou ke konkrétnímu programu, co nás čeká a nemine. Formát setkání je dvouhodinový, kdy v první půl hodině bychom komunikovali hlavní změny. Tím bychom, myslím, pana Faltýna z Ministerstva školství, pana Řebíčka z Národního pedagogického institutu a velmi rychlý vstup Petra Naského za Digikoalici / Národní pedagogický institut. Následovalo by fórum panelistů, které tu srdečně vítám a kteří by blíže představili své vidění nějakých rizik a příležitostí té výuky nové informatiky a představí i nějaké své aktivity a celkově vlastně na tomto setkání budeme hledat ty možné synergie pro co nejlepší spolupráci a podporu škol. V závěru dojde ke, řekněme, kratší diskuzi. V tomto směru bych vás poprosil, jakýkoliv dotaz budete mít v průběhu toho setkání, protože opravdu chceme dodržet ty 2 hodiny do 6 hodin, tak abyste posílali do chatu, my všechno budeme evidovat, na všechno se pokusíme nějakým způsobem reagovat, pokud ne i hned, tak dodatečně. Takže mi ještě jednou dovolte vás tady srdečně přivítat a teď nyní bez dalšího zdržování bych rád předal slovo panu Jaroslavu Faltýnovi, a rovnou Petra poprosím o další slide, protože tam je to takhle i s uvítáním, který je ředitelem odboru základního vzdělávání a mládeže Ministerstva školství a je zároveň předsedou Digikoalice. Takže předávám slovo a moc děkuju. Dobrý den, dámy a pánové. Milí kolegové, já jsem moc rád, že se dnes potkáváme u příležitosti toho setkání, které se má zaměřit na informace o významné změně, která se udála a dál bude dít v našem vzdělávacím systému. Stáli jsme moc o to, abyste jako partneři, podporovatelé, hosté Digikoalice, spolupracovníci, také mnozí z vás na té významné proměně, měli informace, které budou od nás, které tu změnu představí a které také nabídnou specificky za Digikoalici prostor pro to, abychom tu změnu probrali a hledali možnosti, jak s tou změnou dále naložit právě na platformě Digikoalice, která je z našeho pohledu, z mého pohledu 100% velmi významná, nejenom potenciálně, ale už i prakticky za dobu, kdy se potkáváme, jste se potkávali v předchozích letech, pro celou tu změnu potenciálně velmi přínosná, podstatná. Takže já bych poprosil o další snímek, který už bude směřovat k tomu, že bychom představili tu změnu, která samozřejmě má nějakou svoji historii a která byla připravena zdaleka ne pouze ministerstvem, ale především odbornými týmy,
které se podílely na pokusných ověřováních těch nových obsahů vzdělávání. Ministerstvo školství vyhlásilo na podzim 2018 a v únoru 2019 dvě pokusná ověřování, jednak obsahu nové informatiky a také obsahu digitální gramotnosti. A do obou těch pokusných ověřování se zapojily všechny pedagogické fakulty v České republice, respektive jejich informatické katedry, do toho ověřování obsahu informatiky a také do obsahu digitální gramotnosti, pak ještě další katedry, které měly zájem o propojování svých oborových obsahů z prvky digitální gramotnosti. Ta pokusná ověřování byla zaměřena na mateřské, základní i střední školy a ta změna, o které hovoříme dnes, tak ta se týká primárně základní škol, samozřejmě také nižšího stupně víceletých gymnázií, ale to, co ta pokusná ověřování přinesla, tak samozřejmě budeme dál využívat pro to, abychom ty reformy zahájili postupně i na středních a mateřských školách. Aktuálně jednáme například se zástupci gymnázií, s asociací ředitelů gymnázií, strategie vzdělávací politiky České republiky do roku 2030 počítá s revizí rámcových vzdělávacích programů pro ty všechny uvedené stupně od mateřských škol. Takže v těch pokusných ověřováních vznikly nové vzdělávací obsahy jak pro informatiku, tak pro digitální gramotnost, ale vznikla také celá řada podpůrných materiálů. Pro informatiku vznikly nové učebnice, vznikla řada dalších metodických materiálů, ať už na úrovni těch využitelných ve výuce nebo materiálů, které směřují k nějaké inspiraci pro tvorbu školního vzdělávacího programu, o kterou si také některé školy řekly, a vznikly další dílčí podpory v podobě například ilustrativních videí, která ukazují, že ta nová výuka nemusí být ani pro ty školy, které se na ně necítí připraveny, žádným strašákem. Takže východiskem těch změn byla ta pokusná ověřování, jistě práce odborných týmů, řada z vás, kdo ty týmy reprezentují, je dnes přítomná. Já bych rád vám všem poděkoval, protože samozřejmě bez vás, kdo jste se účastnili té práce, ať už ve spolupráci přímo s ministerstvem nebo s Národním pedagogickým institutem, který je také součástí ministerstva, tak bez vaší práce by ta změna prostě nebyla možná a nebylo by co prosazovat. To, co bylo připraveno, tak si myslím, že bylo připraveno, a není to jenom můj názor, velmi kvalitně a věrohodnost. A připravenost té změny samozřejmě významně přispěly k tomu, že ministerstvo přistoupilo ke schválení té změny a je také připraveno věnovat významné zdroje na podporu zavádění té změny. To, myslím, bude právě příležitost pro vás, partnery DigiKoalice. Můžeme na další snímek. A časově to bude znamenat, že se nová informatika, ale také digitální kompetence projeví v obsahu vzdělání v České republice v těch uvedených termínech. Ministerstvo schválilo tu změnu 12. ledna a já musím říct, že by bylo bývalo možné tu změnu schválit a anoncovat dřív a samozřejmě, že slyším z různých stran, že u někoho nastalo překvapení a nevěděl o té změně, takže jsme pravděpodobně měli oznámit to, že ještě oznámíme změnu a zdá se, že v tom složitém prostředí různých reprezentantů celé té školské sféry je řada rozdílných představ o tom, jak informovat. Musím říct, že jsme se i s ohledem na koronavirus a na to, že jsme nechtěli v době, kdy školy řešily a stále řeší zásadní otázky zdraví a složitosti organizace, tak zrovna přicházet s nápadem na nějaké změny v obsahu, ale pak už jsme na druhou stranu nechtěli čekat, a to proto, aby školy měly informace včas s ohledem na to, že první možný termín zahájení výuky podle toho nového RVP je od září letošního roku. Já jsem využil kabinetu SIPO, řekl jsem si o ty termíny, snažili jsme se je dodržet tak, aby školy věděly o té změně pokud možno včas, co je samozřejmě důležité říct, že ta změna není plošně závazná od 1.9.21 pro všechny školy, ale pro ty školy, které jsou připravené. A to náběhové období, které vidíte znázorněné tím třetím a čtvrtým řádkem, znamená, že školy mohou začít učit ponovu
klidně 1.9.2022, ale klidně až 1.9.2024. V těch letech 23 a 24 pak už vždycky na celém tom stupni, protože tam zase chceme dát nějakou jasnou hranici, do kdy ty změny musí být zavedeny, aby informatika nezastarávala ještě dalších 6 let. Tak, poprosím o další snímek. A tady je ještě část toho kouzla, která ukazuje, že se také významně navýšil ten rozsah. Pokud přicházíme s novým obsahem, za chvíli se na něj podíváme, nebo aspoň na takovou malou chutnávku, a určitě jsou lepší příležitosti se seznámit s obsahem nové informatiky než tahle úvodní prezentace, tak ten nový a rozšířený obsah samozřejmě vyžadoval, aby jsme tu, jak to říct slušně, minimální možnou hodinovou dotaci pro informatiku rozšířili a navýšili. Tenhle krok samozřejmě vyvolal velké debaty, my jsme se záměrně drželi zásady, že nebudeme jakkoliv krátit disponibilní časovou dotaci a necháme školám prostor na to, aby mohly obsahy posilovat z nezměněné disponibilní dotace, která nadále je v rámcovém učebním plánu 16 a 18 hodin na prvním a na druhém stupni. Proto jsme toto posílení hodin se rozhodli sáhnout do ostatních naukových oblastí mimo informatiku proporčně po jedné hodině z přírodovědních, společenskovědních a uměleckých předmětů. To samozřejmě vyvolalo velké diskuze, aniž bychom se chtěli kohokoliv dotknout, komukoliv krátit ten prostor, mohu ujistit, že když jsme sáhli například do přírodovědné oblasti, je to oblast pro ministerstvo prioritní. Konečně informatika je také prioritní oblastí, která je zároveň přírodovědná, technická, exaktní. Takže až budeme ve velké revizi řešit nějakou celkovou koncepční úpravu oblastí mimo informatiku, jistě bude jednou z otázek to, jestli nezvážit nějakou integraci. Takže ty změny, které se dotkly ostatních oblastí a skutečně dneska nejsou tématem, tak jsou určitě dočasné do té velké revize v roce 2023 a budeme se chtít věnovat samozřejmě i všem ostatním oblastem mimo informatiku koncepčně a poctivě tak, abychom i v těch ostatních oblastech měli dobré kurikulum. Ale co je podstatné, ta prioritizace informatiky, na to si myslím, že je potřeba zaměřit další diskuzi a práci, a to je zdvojnásobení počtu hodin informatiky na prvním stupni a ze čtyřnásobení na druhém stupni, což prakticky znamená například jednu hodinu v každém ročníku v průběhu celého druhého stupně. Myslíme si, a jsem strašně rád, že ministerstvo stojí za tou změnou jednotně, výrazem toho, když to schválení nového RVP, a při téhle příležitosti bych chtěl poděkovat Asociaci ředitelů základních škol, kterou reprezentuje mezi námi také pan ředitel Černý, který se významně zapojil do přípravy té změny, a my jsme tak měli možnost zohlednit pohled škola. To samozřejmě kromě těch odborných vstupů byla taky jedna z podstatných rovin přípravy celé té změny. Tak jestli můžeme dál, Petře, tak tady uvidíme právě takovou ochutnávku toho, co nese ten nový obsah informatiky a ilustraci té změny, která od toho úzkého dosud platného, ale už 17 let zastarávajícího pojetí orientace na ovládání zařízení a aplikací směřuje hodně k práci s informacemi, k rozhodování, hodnocení, kritickému hodnocení informací, využívání informací a dat pro podložení argumentace, týmové práce a samozřejmě k bezpečnému využívání technologie, bezpečnému zacházení s daty. Tak to je jenom skutečně rychlá ilustrace, není cílem rozebírat každý detail, můžeme klidně skočit dál. A tady uvidíme čtyři celky té nové informatiky, které jsou shodné na prvním i na druhém stupni. Je to možná informace podstatná pro promýšlení možných okruhů do podpory a do spolupráce i vás jako partnerů a digikoaličních kolegů na implementaci celé té změny. V těchto okruzích bychom se měli pohybovat, ale také, když se podíváme dál, tak také v těchto okruzích. To už není obor nový nebo oblast nové informatice, ale je to digitální kompetence, prostřednictvím které jsme vyřešili to dilema, jak teď zapracovat do kurikula
digitální gramotnost, která samozřejmě je určená primárně k tomu, aby obohatila vzdělávací obsahy ideálně všech oborů napříč kurikulem, ale na druhou stranu jsme nepovažovali za realistické teď napsat do kurikula, do českého jazyka a do zeměpisu požadavky na aplikaci technologií, aniž by na to byly systematicky kantoři těch jednotlivých oborů připraveni a bylo tak rizikem, že by ta změna zůstala buď předmětem nějaké rezistence, nebo formálně dopsaná do kurikula. Cílem bylo spíš, aby teď školy, které do toho mají chuť, mají na to podmínky, umí si to představit, dovedou nějak aplikovat ty digitální gramotnostní prvky, tak to udělali, proto je teď v RVP s účinností od 1.9.2021 digitální kompetence, která bude sloužit k tomu, aby se obsahy předmětů o tyhle příklady třeba aplikací digitální gramotnosti, které vidíte, propsali do předmětů, obohatili je a do té velké revize do roku 2023 určitě bude jedním z hlavních trendů úprav kurikula ta digitálně gramotnostní rovina v těch jednotlivých oblastech a na úrovni školy, pak předmětech, takže tam už půjdeme i v RVP do těch jednotlivých oborů. Můžeme dál. A tady je jenom product placement našeho nového webu k revizi, který je hlavním komunikačním kanálem ministerstva. Řada chytrých lidí, kteří jsou tu dnes s námi, se nechala zlomit k tomu, aby natočili videa, která také vysvětlují tu změnu, takže nenajdete tam jenom nějaké suché ministerské informace a hromady čísel jednacích, ale najdete tam kromě praktických pomůcek odkazů na ty nové učebnice k informatice. Řadu informací o změně, také videa, která buď ilustrují výuku, nebo vysvětlují tu změnu. Prosím, na ten web se dívejte, je to skutečně hlavní komunikační kanál ministerstva a já zase poděkuju všem, které tam uvidíte a kteří našli odvahu a hodně smysluplným a potřebným způsobem jako postavy vystupujících těch videí podpořili tu důležitou změnu. Děkuju za to. A tím se dostávám úplně na konec svého úvodu. Chtěl bych vám všem poděkovat, ne jak se to tak dělá jenom za pozornost, ale i za to, že tím, že i dnes jste tady, tak jste jednoznačně, ať už víc nebo mín, na straně té změny. Já si myslím, že se jedná o nebo potenciálně zlomový okamžik, protože informatika získá násobně větší prostor v kurikulu. Informatika se dostává do pozice, kdy je jednoznačně prioritizována na úroveň mnohem tradičnějších a etablovanějších předmětů. Z toho vyplývá samozřejmě nutnost tu změnu dál široce a dobře komunikovat, prosazovat a hlavně podporovat její zavádění. Diskuze, které dále budou nutné a budou představovat nutnost toho vysvětlení a legitimizace té změny, tak to je určitě rolí ministerstva a já bych vás chtěl ujistit, že tak, jak budu moci, tak budu pokračovat v prosazování těch změn, které se budou týkat podpory informatiky, ale i dalšího zavádění digitální gramotnosti do kurikula a do vzdělávání. Chtěl bych vás vyzvat a poprosit o podporu zavádění těch změn, proto jsme Digikoalice a také, protože vím, že máte o tuhle oblast zájem, tak vám za tu dosavadní spolupráci a předem za tu budoucí moc poděkovat. Děkuji vám za pozornost a předávám slovo do režie. Tak já moc děkuju. Především děkuju za dodržení času, bylo to perfektní a i za tu prezentaci, takže moc díky na všech frontách. A nyní by k podpoře ze strany NPI škol, které už se k odvážnému kroku odhodlají, něco řekl Tomáš Řebíček, kterému bych tímto předal slovo. Děkuji. Dobrý den, já se možná na začátek zeptám, jestli mě vidíte a slyšíte? Jo, skvělé, děkuju moc. Díky za pouštění prezentace. Poprosím na další slide. Jenom nějaké krátké představení o mě. Jmenuji se Tomáš Řebíček, jsem v NPI poměrně čerstvě, sice déle jako krajský metodik projektu SIPO, k
krátce jako člen týmu, který má na starosti revize a podporu škol. A to hlavní, čím jsem, tak jsem zástupcem ředitele na základní škole Lesní a nejvíce cítím být učitelem. A poprosím o kliknutí na další slide. Perfektní. O tom harmonogramu plánu vlastně podpory už hodně mluvil pan ředitel Faltín. Já jsem to chtěl pouze nějakým způsobem dokumentovat, že zde vlastně vidíte nějaký začátek té osy a vidíte, že jsme v nějaké fázi přípravě lektorů, budování vlastně nějaké selektorské základny a spuštění podpory pro školy, která bude vlastně chodit po vlnách, tak jak vlastně jednotlivé školy budou začínat, protože je to období opravdu od toho roku 2021 až do toho roku 2024. A poprosím o kliknutí na další slide. Tak tady vidíte to, o čem pan ředitel již také mluvil, je to o tom, kdo vlastně pomáhá těm školám. Já si nemyslím, že ti, co jsou zde vypsaní, tak jsou všichni, kteří pomáhají. Věřím, že celá DB koalice a další partneři budou pomáhat zavádění vlastně nové informatiky a i digitální kompetence, ale ten základní tým vlastně tvoří metodici krajských center, a tvoří to KIMové a předsedové a členové kabinetu SIPO. Opíráme se o ten superlektorský tým, který vlastně vzniknou z projektů, jako je PRIM, projekt Google a další, kteří nám vlastně budou pomáhat školit naše nové lektory. Využíváme dalších konzultantů a lektorů a dále autorů a garantů vlastně vzdělávacích akcí. Poprosím na další slide, jestli mohu poprosit. A ta podpora vlastně bude mít nějakou, řeknu, strukturu nebo bude poskytovat v určitých částech. Nebude to pouze o tom, že budeme organizovat vzdělávání a webináře, ale chtěli bychom kromě té podpory, která je trošku, řeknu, více uniformní, se více dostávat k podpoře, která je poloadresná až adresná, to znamená přímé podpoře školám. A tady si to představujeme hodně formou konzultací, setkávání, sdílení zkušeností, ale určitě na tom začátku velkou část budou určitě organizace vzdělávacích akcí. V tuto chvíli asi bude možnost využívat primárně webinářů, protože ta situace neumožňuje jinak, ale moc doufáme, že bude možné využívat i prezenčních seminářů, protože si myslím, že to je důležité, aby to bylo co nejvíc zážitkové. Tak já poprosím o další slide, o tom, aby jsme se dostali k tomu, jak ta podpora vlastně bude strukturovaná. Tak jsme vymysleli, my tomu říkáme startovací balíček. Jedná se o takový balíček podpory, který vlastně dostane každá škola, která se přihlásí. A ten balíček se skládá vlastně z takových, řeknu, tří základních částí. První chceme cílit, protože pro nás prostě lídr toho vzdělávacího procesu ve škole je ředitel a vedení školy, takže ten první webinář, který vlastně už připravujeme, je pro vedení školy, pro ředitele, kde chceme představit, v čem ta změna spočívá, jakým způsobem se na ní připravit z pohledu kurikula, ale zároveň z pohledu vlastně ředitele školy, jakým způsobem implementovat do školy. A na tento webinář pro vedení budeme připravovat workshopy, které budou směřovat pro učitele informatiky, a to k těm oblastem, o kterých už mluvil pan Faltín. Není to jenom algoritmizace, programování a další, ale jsou to informační systémy a digitální technologie. A ten poslední balíček, který vlastně bude, nebo ta poslední část toho balíčku, je workshop pro školní koordinátory změny, tak to jsme to nazvali. Jsou to ty lidé ve škole, kteří vlastně pomáhají ty změny a v procesu školy realizovat. Měl by to být mimo jiné koordinátor ŠVP, metodik ICT a vlastně další lidi. A na tento startovací balíček bude vlastně navazovat další nabídka vzdělávání, které vlastně pro školy, které se přihlásí té podpoře, tak přes Ministerstvo školství a MPI bude bezplatná. A poprosím o další slide. Děkuju. Zároveň vlastně v rámci projektu PRIM a The Girl vznikly další otevřené online kurzy a výstupy projektů, kterých vlastně chceme využívat k podpoře školám. Jsou to ty masivní otevřené kurzy, kombinované kurzy a další webináře a workshopy. Tak, poprosím o další stránku. A tady jsem si dovolil nějakým způsobem představit, co může vlastně pomoci všichni. My to, co vidíme, že je hrozně důležité v každé škole, vidím to já i u sebe, je prostě ta motivace. Motivace ke změnám, motivace ke změně toho sboru celého, ne pouze toho informatika, ale opravdu všech učitelů. Myslíme si, že je to opravdu klíčové pro to, aby se jakákoliv změna ve škole vlastně mohla povést.
A to, co je zde další, určitě je seznámení se změnami a vytvoření si jakési analýzy toho, jaké ty podmínky v té škole mám. A tím myslím analýzy jako na veškeré úrovni, ne pouze toho, jestli k tomu mám dostatečné podmínky, ale opravdu jaké mám personální zajištění a další části. Již se zmiňovalo o webu revize edu.cz a následují další věci, jako jsou newsletter NPI, jako jsou webináře a další materiály. Tak a poprosím teď na slide podpoře. My jsme vlastně od zhruba 22. února, ale v tom týdnu 22. února jsme spustili jakési přihlašování pro školy. My jsme to teda nazvali, že to je jakási první vlna škol k přímé podpoře. Měli jsme jakýsi odhad, že se přihlásí zhruba 300 škol a pro těchto škol vlastně jsme plánovali podporu s tím, že jsme schopni podpořit i více škol a chtěli jsme prostě vědět o tom, kolik těch škol by vlastně mělo zájem již od toho 1. září letošního roku začít vlastně v nějaké podobě realizovat výuku podle změněného vlastně RVP. Já si teď vás dovolím zahrnout trochu čísly, tak poprosím o kliknutí na další slide. Ta čísla se nám malinko mění pod rukami. My jsme minulý týden spustili komunikační kampaň k přihlašování škol a za ten týden se nám přihlásilo to číslo je ze včerejška, včera tam bylo 298 škol, dneska těch škol máme přihlášených 350. Vidíte tady i rozložení vlastně v úrovni jednotlivých krajů. Pochopitelně kraje v České republice jsou různě velké, to znamená, není to úplně vypovídající, ale je to prostě představa jakéhosi rozvrstvení toho, kolik škol a z jakých krajů se nám hlásí. Poprosím o další slide. Tak a tady vlastně vidíte v dotazníku zjišťovacím se rovněž ptáme, o jakou podporu mají školy vlastně největší zájem. Asi to není nějak překvapivé data, která zde vidíte, vedou nám webináře na dané téma a vlastně následují další akce, další vzdělávání v oblasti nové informatiky, v oblasti digitálních kompetencí a další. Říkal jsem si, že tyto čísla můžou i pro vás jako pro partnery být zajímavá, abyste věděli, co ty školy, vlastně těchto prvních 300 škol má zájem. Tak, poprosím o další slide. Skvělé, děkuju. Toto už bylo zmíněno, není to pouze o tom, že podporu budou dostávat pouze školy, které se vlastně zapojí do té první vlny, ale chceme určitě podporovat i školy, které začnou vyučovat později. To znamená vlastně všechny školy v České republice. Chceme jim nabízet vzdělávání, chceme jim nabízet kombinované kurzy, webináře a určitě dávat i tipy na zajímavé věci, které vznikají i na úrovni partnerů a vlastně jako je třeba právě DigiKoalice. Takže není to myšleno tak, že podporu dostanou pouze ty prioritní školy, ale opravdu bychom rádi dávali podporu všem školám v České republice v tom, aby to zavedení té výuky podle zmíněného RVP bez nějakých větších problémů byly schopni zvládnout. Já poprosím ještě o další slide. Další věc, která je prostě pro nás klíčová, tak nemůžeme provádět takovou tu změnu bez prostě lektorské sítě, kterou vlastně budujeme. NPI pochopitelně disponuje lidmi, s kterými již dlouhodobě spolupracuje, ale oslovili jsme zase nějakým dotazníkovým šetřením vlastně lektory napříč vlastně projekty a v aktuální situaci, no, v aktuální chvíli máme přihlášených zhruba 152 lektorů. Se poprosím o další stránku. A tady vlastně vidíte, o tom také mluvil pan Faltín, jsou to ty jednotlivé oblasti nové informatiky a vidíte, že se nám docela daří, že ty lidi, kteří se přihlásili k možnosti lektorování změn vlastně v té oblasti RVP, v informatice, se nám docela hezky rozdělili poměrně rovnoměrně do všech částí, za což jsme moc rádi, protože z toho pro nás vlastně vychází to, že budeme opravdu schopni podporovat ty školy ve všech oblastech a není to o tom, že umíme podpořit pouze v oblastech třeba informačních systémů a řeknu programování, ale že opravdu máme lidi k tomu, kteří jsou schopni odlektorovat všechny složky nové informatiky. Tak já poprosím ještě o další snímek. Ještě jsme udělali, že to teď vypadá, že děláme jenom dotazníky, ale není tomu tak. To, co vidíte ještě zde, tak máme to rozdělené tak, že ty lektory vlastně scháníme nejen pro tu oblast vlastně nové informatiky, ale zároveň pro tu oblast, kterou třeba já osobně považuji za velice, to je moje upozornění, že už mám končit, velice důležitou a to je rozvoj vlastně digitálních kompetencí. Osobně ve škole mám prostě takovou, prostě
Určitě je to náročnější pro ty učitele dalších oborů a rozvíjet tu digitální kompetenci. Neříkám, že to není možné, ale myslím si, že v rámci celé České republiky tady asi bude velký prostor prostě pro zlepšení a posun těch lidí. A možná to bude náročnější, než se zavedí té nové informatiky, ale to je můj osobní pohled. A poprosím ještě o další slide. Tak a tady vlastně vidíte, to je poměrně zajímavé, zde vidíte, o co se nám nejvíc hlásí lektoři v rámci lektorování v jednotlivých oborech. A to, co tam je pro mě poměrně zajímavé, je, že hodně lidí nám vlastně chce rozvíjet digitální technologie jako všeobecně. A velké množství lidí je ochotno nám podpořit vlastně v rozvoji modelu DIGCOMP EDU. A ty menší části, které vlastně zde vidíte, tak je to rozvoj například matematiky a její provázání s digitálními technologiemi a dalšími oblastmi. To je asi v tuto chvíli ode mě všechno. Já děkuji moc za pozornost. Chtěl jsem vám představit, abyste měli jakousi ideu o tom, co v rámci podpory školám chystáme, co chceme vlastně připravit nebo co připravujeme a jakým způsobem budeme tu podporu školám spouštět. A ještě jsem zaregistroval v chatu nějaké otázky, ale přiznám se, že jsem nestihl úplně sledovat, tak možná poprosím, případně se pokusím reagovat. Tak děkuji moc za pozornost. A my moc děkujeme, já se omlouvám, už jsem skoro skočil do řeči, tak to se omlouvám. Děkuji moc, pane Řebíčku, za vaši prezentaci a za váš příspěvek. Jsou tam dva dotazy od pana Wagnera a od paní Broškové, když teď píše, že je to spíše pro to, jak zamyslet se nad tím vlastně, tak celkově, tak já bych to nechal asi na závěr toho setkání do té diskuzní části, abych bych nezdržoval a předal bych slovo Petrovi Naskému, který jednak řekne jenom velmi krátce, proč zrovna teď se tady scházíme a zároveň uvede fórum panelistů a bude jej i moderovat. Takže Petře, je to tvé a máš slovo. Tak díky za slovo, snad jsem slyšet, prosím o potvrzení a tím, že sdílím obrazovku, tak rovnou se vrhneme na ten plán. Já moc díky za ty vstupní informace a my vlastně stojí tady za připomenout, že vlastně Digikoalice tady 4 roky propojuje organizace, školy, firmy, neziskové organizace, výzkumná pracoviště, vysoké školy a další zájemce vlastně o obecně digitalizaci ve vzdělávání, jak v tom školním, tak řekněme v tom celoživotním. A ta současná situace té malé ICT revize nám vlastně dává na stůl jednu velkou první společnou příležitost. A my jsme dneska pozvali 7 organizací, většina z nich jsou našimi členy, akorát Česko Digital to namlouvání teprve probíhá, věřím, že se namlouvání bude pak úspěšné. A my vlastně jsme měli na tady speakery těch organizací takovou jako prosbu, máme dneska pro ně prostor, aby tady během 5 minut představili, co dělají na podporu vlastně digitálního vzdělávání a podpory učitelů na základních školách, případně teda nižších stupních gymnázií, protože jsme tady zopakovali, že vlastně nižší stupně gymnázií jedou také podle rámcových vzdělávacích programů pro základní školy. A vždycky po tom 5-minutovém vstupu, ve kterém se vám organizace představí, ale zároveň popíše vlastně z pohledu cílové skupiny, které se nejvíce věnuje nějaký vlastně příležitosti a třeba i potíže, se kterými se čekají nebo čekáme, že se budeme potýkat právě v rámci té změny, o které se dneska bavíme. Takže bude to prostor pro vás, pro organizace, vždycky po 5 minutách já teda budu hlídat čas, pak bude průběžně si připravujte dotazy, pište je prosím do chatu, aby vlastně jsme mohli navázat vždycky na ten vstup pár otázkami přímo na toho speakera té organizace. Nechte si rozkrýt karty, pracujte nahlas, tak jak to i v Digikoalici v memorandu máme. A ten cíl je tady ještě jednou shrnout i na tom snímku. Tady je vidět vlastně na jaké cílové skupiny v rámci toho té dnešní akce chceme zacílit. Vlastně jsme si vědomi, že to není jenom proměna obsahu vzdělávání a konkrétní výuky ze strany učitele, ale vlastně i vytvoření nějakých podmínek a vlastně podpory ze strany třeba i zřizovatelů škol a tak dál. Prostě těch věcí, které se kolem téhle změny, které musí řešit škola, je samozřejmě nemálo, takže my pár těch věcí dneska nahlídneme a tady teda už pro vás rozkrývám ta konkrétní jména.
Poprosím rovnou pana Černého, aby se připravil jako první speaker už za chviličku. A poslední, co bych chtěl říct, vlastně i zarámovat celé to dnešní setkání. My bychom na konci tohohle setkání rádi vyzvali vás všechny organizace v DigiKoalici, abyste nějakým způsobem, i podobně jako dneska těch 7 organizací, reagovali na to, co děláte pro základní školy, případně co chystáte, jak vy reagujete nebo plánujete reagovat tady na tu společnou příležitost. Viděli jste od pana Řebíčka, že poptávka po spolupráci bude veliká a my bychom rádi v DigiKoalici vytvořili prostor na, vlastně tak, jak máte třeba u nás nyní profily a propagujete to, co běžně děláte, tak vlastně vytvořit takový prostor, abyste mohli nějakým způsobem zacílit pozornost škol, ředitelů, učitelů na něco konkrétního, co nabízíte nebo plánujete nabízet. Takže Josef vám teď dá do chatu už vlastně dotazník, který máme pro vás v téhle oblasti připravený. Budeme ho posílat po této akci i organizacím, které se teď nepřipojily a nevím, jestli tady nezaznělo, my teda tím, že nahráváme, tak i ten záznam bude teda v první fázi dostupný tady všem členským organizacím DigiKoalice a budeme vlastně, počítáme s tím, že zveřejníme tenhle ten záznam z téhle akce a veškeré výstupy na webu DigiKoalice někdy během příštího týdne. Takže tolik za mě. Když tak mě Josefe doplň, jestli jsem na něco zapomněl a já si teda tady nastavuji hodinky na 5minutové sloty a máme sice drobný skluz, ale myslím si, že pak to do těch 6 hodin, kdy je plánovaný konec akce, stihneme i s nějakou krátkou diskuzí. Tak, vůbec nic si nezapomněl a rovnou bych tě nechal přidat slovo. Takže končím sdílení, výtečný a tak... A rovnou, pane Černý, jestli budete mít prezentaci nebo budete něco chtít sdílet, prosím, pomůžeme technicky. Můžu nasdílet, normálně mám jednu stránku ve Wordu. Výtečný, paráda. Není problém, jo? Mm-hmm. Dobře, takže sdílím. Doufám, že nezdílím něco jiného. To se ukáže, až se to zvětší. Ne. Tak dobrý den. Já jsem Michal Černý, jsem tady za Asociaci ředitelů základních škol České republiky. Asi nemusím úplně představovat organizaci, jsme jedna z organizací, která zastupuje ředitele základních škol tady v České republice a tím, že máme dlouhou tradici a určitou, nevím jak to říct, určitý kredit snad, tak zhruba 20 let, díl jak 20 let jsme vlastně braní jako určitý partner ministerstva v jednání zastupování třeba ředitelů škol a stejně tak naopak snažíme se dělat nějakou zase třeba osvětu mezi řediteli a celkově se snažíme vylepšit podmínky českého školství. Nebudu mluvit o nás, jde tady teď o revizi RVP zaměřenou na ICT, takže rovnou přejdu k meritu věci. Co se týče pohledu ředitelů škol v rámci asociace na současnou ICT revizi, tak my jsme, a myslím, že to bylo hodně přetřásáno i mediálně, jsme byli nějakým způsobem účastni té revize, takže pro nás nebylo úplným překvapením to zveřejnění toho textu, byli jsme na to nějak připraveni. Ten první šok se u nás jakoby odehrál zhruba před rokem, a ne teď. Chci říct, že většinově naše asociace tuto revizi samozřejmě podporuje. Kdybychom to nedělali, i když jsme se na ní podíleli, tak bychom byli divní zřejmě. Nicméně v rámci naší asociace opravdu existují otázky mezi řediteli, které stále ještě jdou po podstatě té reformy. Já jsem tam vypíchl často opakované otázky, ne proto, že bych třeba já na ně odpověď neznal, ale proto, abych vám vlastně sdělil, že ředitelé se stále na tyhle věci ptají a že je třeba právě tyto věci vysvětlovat. Velmi důležitá otázka, opravdu to děti potřebují a zvládnou. Stále to člověk slyší od kolegů a děkuju moc teda NPI i dalším, že toto opravdu vysvětlují, ale jenom říkám, že toto je samozřejmě třeba vysvětlovat stále a pořád. Další otázka, kterou ředitelé vznášejí, je respektive jejich prostřednictvím vznášejí informatici. Je totiž poměrně překvapivě,
taková nejvíc rezistentní skupina jsou vlastně stávající informatici, kteří často vyjadřují pochyby, nebo ředitelé se odvolávají na názor svého informatika, který právě říká, no to je blbost, přece tohle všechny děti nemůžou zvládnout. A takže já jenom na to upozorňuji, člověk by čekal, že ty rezistenti budou třeba češtináři, ale oni jsou to právě ty informatici, kde to člověk hodně jako vnímá v tom pedagogickém terénu. Pak kromě takových těch otázek po podstatě, pak máme nějaké otázky směřující k tomu, jako jak to uděláme. Já jsem je nazval konstruktivní. Velmi často je tady ta otázka, kde vezmeme ty učitele nové informatiky, když je nemáme. Zase já samozřejmě vím, že na ně odpovědi znáte, ale jenom je tady tlumočím. To souvisí také s vysokoškolskou přípravou učitelů, s přípravou studentů pedagogiky, kde ředitelé se ptají, opravdu se na to ti studenti připravují, aby toto byli schopni učit. Já třeba od pana docenta Vaníčka jsem měl informaci, že na prvním stupni už jsou na to studenti údajně připravováni zhruba 10 let, ale já jakoby nemám tu zkušenost, že nám přicházejí asistenti, absolventi na toto připravení, ale doufám, že jo. Nicméně víme, máme tu zkušenost, že učitelé, kteří studují informatiku, nebo studenti učitelství, kteří studují informatiku, jen velmi málo zůstávají ve školství. Většinou to je to pro ně odrazový můstek k nějakému lukrativnímu povolání mimo oblast školství. A nad tím je asi potřeba se zamyslet. Prosím vás, poslední půl minuta, jestli byste dokončil myšlenku a ukázal nám celek a připravil se na pár otázek. Děkuji. Ano, začlenění digitální gramotnosti do oblastí a předmětů, to je samozřejmě další otázka, o které se tady bavilo. Vybavení škol. Nejen sehnat prostředky, ale vědět jak. To znamená, když ty peníze někde dostaneme, tak abychom je utratili za to, za co jsou opravdu potřeba. IT technik, naprosto klíčová osoba. Víme, že jsme dostali nějaký peníze na IT techniky, ale teď je otázka, kde je vemem, jestli takový lidi opravdu budou, aby jsme je mohli zaplatit. Další otázka zněla od ředitelů škol podle paragrafu 16 odstavec 9, kteří si s tím vědí rady o něco méně, aspoň tak, jak mi tyhle věci sdělovali. A naopak mnoho ředitelů se mi ozvalo, nebo několik, více ředitelů se mi ozvalo s tím, že jsou ochotní fungovat jako nějaké příklady dobré praxe. Omlouvám se, to je vše. Ne, vůbec není prostor pro omluvy. Měl jste nevýhodnou pozici, že jste první, takže jste prošel test ohněm, jestli se dá v 5 minutách v onlineu říct ty hlavní myšlenky. Já myslím, že se vám to podařilo velmi pěkně. Poprosím všechny, jestli máte nějaký dotaz přímo na pana Černého, tak položte teď dotaz do chatu, přihlašte se o slovo. A já, než by takový dotaz nastal, jenom chci potvrdit, že když jsme si s panem Černým volali k dnešní akci, potvrzovali jsme si, že vlastně ty příklady, jak vaši členové nebo některé školy na to koukají, že určitě to je prostor třeba na nějakou navazující akci vlastně a nějaké pravidelné setkávání, ať už těch jako už přesvědčených ředitelů, třeba s těmi, kteří si neví rady, a pan Řebíček, jenom to zarámuji, vlastně nabízel, že budou probíhat vlastně ty semináře pro vedení škol a pro ředitele, takže na téhle bázi to můžeme celé postavit. Zdá se, že do chatu se nikdo nehlásí, není dotaz, tak jestli ještě bych teda vyzval kolegy a jestli ještě něco, pane Černý, jste chtěl zmínit, nebo třeba i teď reagovat na to, jak třeba vy v asociaci pracujete s těmi řediteli, kteří třeba spíš jsou na pochybách, jestli máte nějaký tip, trik, co tady vlastně jako organizace můžeme pro to udělat, kde začít, když i na Facebookích jsem hodně viděl, že samozřejmě osoba ředitele je klíčová, ale on se vždycky nechá, pozve si ten tým, zeptá se, vy jste sám řekl, že někteří učitelé informatiky třeba jsou sami, jako vidí to jinak, tak jestli máte nějaký tip, trik, zkušenost vlastně z té roční advokační práce ve vaší asociaci. No, tak ta situace se hodně změnila teď po tom zveřejnění toho textu a potom nástupu té podpory ze strany NPI. To znamená, samozřejmě předtím to bylo složitější, to jsme všechno vysvětlovali si mezi sebou. Teď odkazujeme na stránky NPI web edu.cz, který teda za mě je výborně udělaný a je tam spousta odpovědí. A na tu podporu, o které se tady mluvilo, já po téhle stránce si myslím, že
já mám jenom trošku, jsem měl problém s tím, prostě z mýho pohledu to mělo nastartovat o pár dní dřív, ale to je jediné, co bych tomu vytknul, jinak si myslím, že ta podpora je momentálně velmi dobře připravená. Takže my ty lidi odkazujeme k odborníkům, aby jim to vysvětli ti, kteří tomu opravdu rozumí. Máme tady první dotaz. Paní Prošková z Elixíru do škol se ptá vás konkrétně, kdo byl u vás ve škole nejvíc nadšený z té změny RVP a proč? Teda připomenu, že pan ředitel učí v ZŠ Klánovice a mimo jiné je teda ředitelem nebo ve vedení spolku Asociace ředitelů základních škol. Tak kdo byl u vás nejvíc nadšený a proč? No jestli v mé škole, tak já to řeknu přesně, že můj informatik je jeden z těch skeptiků, který pořád má pocit, že, ale opravdu není jediný, jo. Jak jsem to říkal na začátku, to je opravdu poměrně zajímavý efekt, který nevím, jestli už někde zazněl. Takže ten moc nadšený nebyl, ale nechal se ode mě přesvědčit, co mu zbývalo. Že? A nadšení byly... Řekl bych takový ti učitelé, kteří jsou prostě principiálně nadšení do všeho, co mají pocit, že má smysl a že je nové a že je dobré. A vůbec to třeba nemuselo být lidi s nějakým extra vztahem k technice. Ale samozřejmě obrovský obavy z toho má těch několik lidí, kteří si s tou technikou prostě nerozumí, který v každé škole asi trošku jsou, jejich pár vždycky, a tomu rozumím. Ale takový ty lidi nadšený do všeho jsou nadšený i do tohodle. Nemyslím si, že se to dá specifikovat třeba nějakou oblastí, kterou jako učí. Tak moc děkuju. Tak dotaz není žádný. Já bych ještě využil to, že jste byl první, připomenu vlastně. Organizace, které jsou v DigiKoalici, mají normálně veřejné profily, takže kdyby jsme byli naživo, tak se tady v kafíčkové pauze seznamujeme, dáváte si vizitky, využijte teda toho jiným způsobem. My jsme všechny vyzvali, abyste si do vlastně seznamu účastníků napsali za svoje jméno organizaci, za kterou tady dneska jste. Takže třeba pana Polívku, o to poprosím, tady už nabízel svoje lektorské dovednosti, tak když se přejmenujete, tak budeme i vědět vlastně, do jaké organizace hlavně účastníci budou vědět, kam patříte. Já vám, pane řediteli, moc děkuju za to, že jste přišel. Vím, že jste kolem pátý potřeboval prchat, tak uvidíme, jestli tady s námi zůstanete. Poprosím vás o zrušení sdílení obrazovky a rovnou bych využil. Vyzval bych pana ředitele Martina Lánu a zároveň informatika, který možná patří do té sorty učitelů informatiky, kteří to nevidí tak skepticky, a Martin nás trošku bude tady briefovat a možná nalije energii do žil tomu vašemu informatikovi, pane Černý. Takže pak je seznamte, aby se pánové propojili. A Martine, je to tvoje, pouštím pak stopečky. Nazdílej si obrazovku, já to pustím až potom, jo? Díky. Tak, dobrý den. Měli byste vidět moji prezentaci. Teď se načte. Teď. Tak, skvělý. Jenom si to potvrdím. Je to vidět? Ano. Ano, vidíme. Díky. Výborně. Tak, já děkuju panu Černému. Já se na něj budu snažit navázat a nějakým způsobem postihnu některé ty dotazy. Já jsem si svoji prezentaci nazval 10 statečných u počítače. A ona má dva cíle. Já tady jsem za vlastně naší základní školu a zároveň jsem tady za jednu školských informatiků a během toho procesu vysvětlím, proč jsem za tyhle dvě organizace a budu se snažit ukázat, čím to bylo užitečné. Tak před náma je vlastně nová informatika a digitální kompetence do všech předmětů. Já si myslím, že ta doba, která vlastně aktuálně, jak která nás čeká, výrazně proměnila s čím běžný člověk pracuje. Programování dneska vypadá dosti jinak a vlastně prostředí, které jsme kdysi znali a které vypadá dneska, vypadá taky o dost líp. Máme spoustu přístrojů, které můžeme využít. Já bych vám chtěl ukázat vlastně na příkladu naší školy a vlastně na aktivitách, kterými děláme, jak si s tím poradit. Tak, naše škola vlastně od roku 2002 má už vlastní školní vzdělávací program, který průběžně upravuje. A vlastně naše časová rotace od toho roku byla taková, která je vlastně dneska vstoupí v platnost, to znamená 6 let. Běžné třídy u nás na škole, to znamená 4. a 5. třída, už mají hodinu informatiky. A od 6. až 9. třídy mají také po hodině. To znamená, většina škol v dnešní republice u nás měla 2 hodiny, my už jsme měli vlastně v tom standardním proudu 6 hodin.
A je tím, že ještě u nás děti si na prvním stupni můžou volit svoje zaměření a jedním z těch zaměření je i informatika, tak ty už mají těch hodin ještě více, to znamená od 6. třídy už jsou to 2 hodiny a od 8. a 9. jsou to celkem 3 hodiny, to znamená nějakých 12 hodin týdně informatiky. Jak to reálně vypadá? Řada lidí si řekne, že něco musí zmizet. Tady vidíte vlastně naše ŠVP pro první stupeň, tak tady vidíte, že třeba máme informatiku, ale máme třeba i vlastní předmět, jako je komunikativní výchova. Tady vidíte program pro rozšířenou výuku, kde vlastně máte standardní informatiku a ta je rozšířená o ty zmiňované hodiny. Ale máme tady třeba vlastní předmět komunikativní výchova, máme třeba pracovní výchovu. To znamená předměty, které třeba někde jakoby ubyly a my jsme se nechali, přesto jsme do toho dokázali tu informatiku zapasovat. To znamená, tím chci ukázat, že vlastně jak na to jít, to poměrně jde a my už to děláme jako dlouho. Co je naší snahou? Tak kromě rozvoje informatického myšlení, který si myslíme, že se bez něj děti prostě jako neobejdou a je to velká výhoda, pokud že dneska ovládáte a vidíme to v téhle složité době, kdy se spousta věcí mění, tak je užitečné být informatikou, umět si ty problémy dobře rozprostří. Vždycky jsme se snažili o široký záběr a obsah, to znamená vždycky se koukat aktuálně a hlavně se dívat dopředu, jo? Pohled do budoucna byl pro nás zásadní. Chtěli jsme ten skill prakticky využitelné okamžitě v životě, k sebevzdělávání, k prezentaci. A proto jsme se snažili pomocí těch technologií vždycky učit řešení nějakých problémů a pracovat už v online prostoru jako v dalším běžném prostoru. A už od začátku jsme učili základy programování, kde jsme se dokázali představit, že by bez toho ta informatika mohla existovat. Využíváme samozřejmě nějaké roboty. Já jsem začínal s jedním ozobotem. Dneska programujeme třeba i drony. Vlastně jak to třeba vypadalo, tady vlastně vidíte takový jako problém jednoduchý, kdy máte hranice, ten černý ozobot je policista a ten bílý je zloděj. Úkolem bylo naprogramovat ve skupině, jeden programoval toho bílého, jeden toho černého, jedním úkolem bylo proběhnout a ten druhý ho chytit. To je vlastně možnost, jak se učit programovat a zároveň tím řešit nějaký praktický problém v praxi. Pokud programujeme, tak vždycky je to s tím, že vlastně máme nějaký výstup. Dneska se hodně věcí tiskne, tak my třeba máme úkolem bylo naprogramovat domácnost a byt, který se kompletně celý vytiskne. Jsou to jako základní tvary. Snažíme se hledat různá řešení těch problémů, což si myslíme, že to je hlavní úkol, proč vlastně učíme lidi programovat. Nejde o to, že umíme nějaký programovací jazyk, ale jde o to, že hledá řešení. A my se snažíme ty řešení vždycky jako porovnávat. Snažíme se najít, aby těch řešení nebylo jenom jedno, ale třeba více. A pak jako ukazovat, kdo jak na to šel a který řešení třeba pro tu danou situaci bylo vhodnější a chytřejší. A jak bychom třeba mohli upravit a optimalizovat. Máš půl minuty, Martine, poslední půl minuta, díky. Informační systém, že to nemusí být nic složitého, že i tohle to může mít informační systém. A teď jak to děláme? My jsme se vždycky snažili vzdělávat průběžně pedagogický sbor kompletně. Zapojíme se do různých projektů, které technologie používají a už od začátku necháváme učit informatiku učitele prvního stupně a pomáháme jim. Hledáme i u nás informatiky, to znamená, snažíme se různé aprobace zkoušet, jestli nám s tím pomůžou. Mě učí informatika, matematik, fyzik, přírodopis, pracovní vyučování a angličtinář. A snažíme se vždycky maximálně podporovat. To znamená, těm, kteří vidíme, že by jim to mohlo jít, tak je snažíme to naučit. Sledujeme a zkoušíme nové věci. A učíme se navzájem. Tady vlastně je, proč jednota? Já si myslím, že jednota poskytuje spoustu mozků, který u nás v Čechách jsou v různých organizacích a pomáhají. Učíme se navzájem, třeba u nás jsme udělali digibuňku pro děti a snažili jsme se už pomáhat kolegům dopředu, že vlastně, jak se ta informatika promění a jak my jim s tím můžeme pomoct. Klademe se otázky, kam, jak technologie ovlivňují naši předměty. Děkuju, už tě poprosím o konec, poslední slovo, děkuju. Výborně. Tak a můj hlavní apel je následující, protože tady jsou organizace, které vlastně nám chtějí pomoct. Mým úkolem je zkusit najít v České republice 10 sledčích učitelů informatiky, kteří budou učit informatiku celý příští rok nahlas. To znamená, bude ukázat učitelem, jak to zvládnout, učit 10 měsíců novou informatiku. Tak to je můj hlavní apel a hledám lidi, kteří by měli ochotný se s náma do toho pustit. Tak, děkuju. Děkuju, vím, že těch myšlenek bylo hodně a
Teď se možná na to dostaneme v dotazech, takže rovnou dávám prostor pro dotazy. Rovnou tady kouknu, paní Gregurková z MŠMT má dotaz. Kdo je, Martine, u vás my, jen vedení školy nebo celý tým školy nebo ICT koordinátor? Kdo, když mluvíš o my ve škole, koho ti myslíš? Jestli to můžu takhle interpretovat, Lucie, je to tak? Určitě dobrý dotaz. Pokud myslím my, tak myslím všechny lidi, kteří třeba učí u nás informatiku, což je aktuálně nějakých 8 lidí. Jo, 7-8, to znamená, jsou tam učitelky, se snažíme maximálně, abych bylo co nejvíce, aby se ty lidi učili. Jo? To znamená, během toho už takhle dlouhodobě děláme, že vždycky jsme ty lidi zapojovali. Takže my myslím zároveň ty lidi, kteří se třeba střídají. Jo? Třeba paní učitelky prvního stupně, když dojdou do 4., 5. třídy, tak standardně učí informatiku. A jak jste velká škola, Martine, to tady nezaznělo, kolik máš velkou sborovnu a kolik dětí? Jasně, máme 530 dětí a přes nějakých 34 učitelů a jsme ještě dvě oddělené budovy. Dobrý. Tak ještě prostor pro dotaz. Vždycky tak 2-3 dotazy takhle po vstupech kolegu máme. Rovnou ptejte se na 10 statečných. On to tak Martin tady přehnal a rovnou vyzval ke spolupráci, tak proto tu jsme. Je tady otázka od Lucie. Můžete ještě probrat tu výzvu, otazník, ale je tady ještě dotaz. Aneška Millerová z Česka Digital. Když říkáte učit nahlas, půjde o vzorové hodiny nebo náslechy skutečných hodin? Jak to myslíš, Martine, když mluvíš o učíme nahlas? Tak já mám v hlavě takovou myšlenku, kterou jsem se teďka snažil různě sdílet, aby jsem našel lidi, kteří by se to s náma chtěli jakoby pustit. Mojí představou je to, že by skutečně v České republice se našlo 10 učitelů, kteří vlastně už teďka informatiku nějakým dílem učí a nebudou se bát. A bylo vždycky jeden měsíc, by učitel připravoval a ten tým by mu s tím pomáhal. Ukazoval by, já jdu zítra učit, to znamená večer natřel bych video, říct, tohle bude zítřejší moje hodina, kterou budu učit s dětma. Tohle jsou klíčové věci, které tam budu chtít dělat, takhle to chci pojmout a vy to zítra vyzkoušejte. Jo, dám k tomu tady ty materiály, ty lidi to třeba vyzkouší, já třeba můžu k tomu natočit i nějaké videa, to záleží, kdo se k nám bude schopný přidat a večer se k tomu potkáme a budeme se bavit, jak se to povedlo, jak se to nepovedlo a co je třeba případně dobré udělat jinak. A takhle bychom rádi podpořili vlastně první stupeň a druhý stupeň. Tahle iniciativa by mohla trvat třeba i po celou dobu, co vlastně bude nastupovat, to můžeme mít 4., 5. až 9. Je to velmi krásné, to na další povídání, ale takhle jako velmi rychle v tom čase, co mám, se snažím to popsat. No už nám generujete úkoly, už víme s panem Černým, že budeme dělat setkání s řediteli a tak dále. Je tady poslední, pan Fabik z Hardvario. Zdravím vás, Martine, nejsem učitel, ale budu nahlas učit internet věcí, IoT, děvčata z Čekytas a rád budu hodiny sdílet. Tedy pokud mi to děvčata dovolí, smajlík, můžou tedy i neučitelé, můžou učit nahlas i neučitelé. Já teda chápu dotaz tak učit vlastně třeba u tebe ve škole nebo děti, protože obecně samozřejmě teďkon otázka, kde brát učitele a jestli i mimo jako aprobované a řekněme kvalifikované učitele, to je samozřejmě legitimní otázka v tom našem dnešním tématu. Vůbec se k tomu nebráním, moje představa je vlastně tuhle partu dát dohromady těch lidí a to se nám k tomu povede a vlastně sestavit celý plán, tak aby jsme vlastně po prázdninách mohli skutečně do toho najet a mít tým. Bereme lidi odkudkoliv, to znamená, můžou to být praktikující učitelé, což je pro nás jakoby to zásadní, ale potřebujeme k tomu samozřejmě i další odborníky, kteří nám s tím můžou pomoct, přispět, anebo dokonce i ukázat. Jo? Tomu se vůbec nebráníme, takže svolávám i didaktiky k tomu. Tak já moc děkuju. Prosím vás, využijte individuálního chatu. Znova připomínám, v Zoomu můžete Martinovi teď napsat osobně zprávu, případně všechny vystupující, když tak poprosím, jestli máte chuť dát na sebe kontakt, mail, telefon třeba do chatu, kdyby rovnou jste chtěli se propojovat. Protože jinak připomínám, že kontakty obecně na organizaci máme na webu DigiKoalice v těch vašich profilech, ale ne vždycky tam jsou možná takhle kontakty tady na dnešní lektory. Tak moc děkuju, Martine, bylo to osvěžující a teď bych poprosil paní Vítovou a zástupkyně Malé technické univerzity. My teď v dalších dvou příspěvcích se hodně přesuneme mimo informatiku, doufám, i tam jako do těch končin, kde vlastně učitelé a učitelky mají možnost rozvíjet digitální dovednosti dětí obecně vlastně napříč školou. A jeden pohled nám dá teďkon Malá technická univerzita a druhý pohled v dalším příspěvku Elixír do škol. Takže máte slovo, paní Vítová, a hodinky zase spustím, až spustíte prezentaci nebo nějaký vstup. Vím, že to máte nějaké hezky připravené. Dobrý den. Super tajné, díky. Dobrý den, jmenuji se Barbora Vítová a se mnou jsou připojené dvě mé kolegyně, Jana Boudyšová a Petra Rošková. A chtěla bych vám představit náš program Digi bez Digi. Je to digitální vzdělávání pro děti od 5 let do 8 let.
Již 2 roky navštěvujeme mateřské školy. S dětmi ve věku 5-6 let děláme digitální vzdělávání a před rokem jsme začali i navštěvovat první a druhou třídu. Proč to děláme je, že děti se stávají běžnými uživateli digitálních zařízení a technologií a my si myslíme, že by měli tomuto světu předtím, než se jim tyto zařízení dostanou do ruky, rozumět. Proto také nám začaly paní učitelky říkat digi bez digi a my jsme se toho chytli a tak jsme náš program pojmenovali. Děláme to tedy, jak už jsem řekla, bez tabletů a počítačů. Děláme to na koberci, hrou. Děti se stávají roboty, programátory a navzájem se tedy programují. Také dětem představujeme, jak funguje digitální svět. Takže například hned v úvodní lekci jim říkáme, jak se přenáší obrázek z mobilu do mobilu. A ukazujeme jim to na příběhu Kuby a Filipa, kdy Filip je nemocný a Kuba mu fotí v cirkusu šaška a posílá mu ho domů do počítače. A vlastně my těm dětem ukazujeme cestu přenosu. Stavíme s dětmi vysílače, datová centra, propojujeme je kabely optickými vlákny. Vlastně nám jde hlavně o to, aby věděli, jak ten přenos probíhá, jak kabelový, tak bezdrátový. Děti se stávají nosiči dat a běhají nám po těch kabelech nebo létají bezdrátově. Dalším tématem, kterým se zabýváme, je, co je to internet. Co jsou to informace, tak to nějak vkládáme informace s dětmi do internetu. A jde nám hlavně o to, aby děti věděly, že do internetu si každý může vložit, co chce. A potom také samozřejmě pokračujeme k tomu, že ne všechno, co na internetu je, je pravdivé. A vedeme děti k tomu, aby pokud se jim něco na internetu nezdá, nebo vyhledají nějakou informaci, která se jim nezdá, že ji musí ověřit, buď s pedagogem, nebo s rodiči, nebo v encyklopedii. A také děti vedeme k tomu, že existuje něco jako digitální stopa, aby věděli, že ne vše, co se, že by neměli vše dávat na internet, nebo spíš, aby věděli, že co se dá na internet, tam již zůstane. S dětmi děláme základy programování, především k tomu používáme zase pochozí síť, souřadnice, roboty. A to bych vám chtěla ukázat. Rozvíjíme logické a informatické myšlení. Orientaci na čtvercové síti, tedy jak už jsem tady zmínila, děláme pomocí pochozí sítě. Dítě se stává robotem a my ho učíme souřadnice a že vše má na této síti své místo. Tady vám jenom ukážu příklad, jak děti učíme souřadnice. Ale bych vám chtěla ukázat, že si děláme krokování, máme k tomu různé hry, pomůcky. Děláme zápisy ze šipek. Používám k tomu zase čtvercovou síti a šipky. První kroky v programování, zde bych vám chtěla ukázat, že s dětmi nejenom, že děláme zápisy ze šipek, ale už tady programují, takže jestli je to tam trošku vidět, tak můžete vidět, že první řádek je robot, start, modrá 2, souřadnice modrá 2 a pod tím je robot, krok, souřadnice, myslím zelená 2. Takže oni vlastně se připravují na Scratch už v tomto věku. Robotické hračky používáme v našem programu. Tady se vám chci ukázat robota Kubeto, robota Smart a ke všem robotům samozřejmě používáme zápis ze šipek. Poslední půl minuta, díky. Ano, já to zrychlím. Je to svižné, tady krásné. Máme k tomu připravenou metodického průvodce pro pedagogy, který je plný takovýchto úkolů ze šipek, takových pracovních listů. A jenom bych vám chtěla ještě ukázat pomůcky, které jako doporučujeme pro digitální vzdělávání první až třetí třídy.
Vlevo vidíte robota Mojobota, kterého nikde jinde než u nás neuvidíte. Ten je teda i vhodný pro čtvrtou třídu, umí i příkazy seber a nahraje hlas. No je to prostě pro to vyšší programování, pro ty starší děti. Pro první třídu doporučujeme Smart a Cubeto. A dále bych vám chtěla ukázat vpravo ty originální pomůcky, které používáme. My především hlavně používáme tu pochozí síť se souřadnicemi a pod tím vidíte dřevěný tablet s obrázky, které se rozkládají, zase skládají. A nějak používáme také knihy, které jsou pro tuto věkovou skupinu vhodné. No a děkuji, že jste si na nás udělali čas. Děti a Digi nás baví. A moc děkujeme, že jsme mohli tady ukázat, co děláme. Vítečný, moc díky. Jsou tady i dotazy. Poprosím dotazy spíš na tu oblast, protože jsme dneska na akci, která se zaměřuje na základní školy, ale je tady dotaz, v jakých mateřských školách působíte a jak je vybíráte, jaká je šance dostat vlastně ten váš program do ostatních školek. Vypadá to super, se smajlíkem reakce. Prosím vás pěkně, tak mateřské školy nás si vybírají, ne my je. Oni nás kontaktují. V jakých mateřských školách jsme? My jsme asi v 50 teďka momentálně v mateřských školách, ale chtěla bych tady zmínit mateřskou školu ve Stříbrné Skalici a mateřskou školu v Ostravě Hornická. Jsou s námi již od začátku, již 2 roky si paní učitelky sami tento program dělají. Jinak do ostatních mateřských škol, ale teď už jsme teda začali i základní školy, dojíždí naši lektoři vyškolení. Díky moc. A je tady další dotaz od pana Jiráska z AVCE a organizátorů kybersoutěže, hlavně pro studenty středních škol. A moc díky za ten dotaz. Dotaz zní, dobrý den, máte ve vašem programu začleněny nějaké základy kyberbezpečnosti, výchovy k bezpečnosti, chování online? A pokud ano, jak to vnímají děti a žáci? Tak my s nimi tedy probíráme ten internet. Protože ty děti jsou poměrně malé, ale už se pohybují na internetu. A zajímavé je, takhle, to, co děláme my víme, že děti baví, protože my odcházíme z mateřských i základních škol s tím, že děti nám říkají, přijďte zás. Takže my víme, že je to baví. Ale víme, že to má nějaké dopady a to proto, že potom rodiče se nám ozývají a říkají nám například, nedávno jsem mluvila s jednou maminkou, její syn jí říkal, mami, nedávej moji fotku na Facebook, ve škole nám říkali, že už to nejde sundat. Jo, tak tohle to je pro mě úplně, to je přesně, co jsme chtěli ty děti jim říct, že musí být opatrní. Tak. Ale... Super, moc díky. Moc děkujeme. Když budou další dotazy, sledujte chat, seznamte se v chatu. Já jenom připomenu vlastně, aby bylo zřejmé, na tom prvním stupni ta změna vlastně způsobí, že vlastně školy teď nově mají ve 4., 5. třídě zařadit teda novou informatiku, ale vlastně je důležité tady zvedat to téma, že nějaké vlastně návyky jde s dětmi probírat už vlastně v nižší části prvního stupně a vlastně i ve školce. A proto jsme i takhle zvolili dneska tohoto vystupujícího. Tak poprosím teď, moc děkuju paní Vítové a celému týmu a poprosil bych teď paní Petru Proškou a Martina Gembece z Elixíru do škol, aby se ujali slova. Vím, že to bude bez prezentace, takže jenom vaše tvářičky a prosím, prostor je váš. Dobrý den, já vás zdravím, doufám, že se slyšíme, když tak kývněte aspoň někdo, že jsem slyšet. Prezentaci jsem nevyužila, do chatu vám dám odkaz na naše webové stránky. Myslím si, že tam je dostatek materiálu, který si můžete projít. Já tady mám s sebou dneska kolegu Martina Gembece, který je vedoucí našeho centra digitálního Elixíru v Liberci, takže ho pak mu předám slovo, aby případně doplnil něco k motivaci učitelů, kteří do centra k němu chodí a k tomu, co on v centru dělá. Jinak my jako organizace působíme po celé České republice, máme dneska provozujeme 31 center, nejsou to žádná budovy, které bychom měli ve vlastnictví, ale ta centra fungují na školách, kde působí jako učitelé, vedoucí těch center, která provozujeme.
Centra fungují tak, že každý měsíc se v nich scházejí učitelé z regionu. Jednou v měsíci je to pravidelné setkávání s 2 až někdy i 4hodinovým programem a zaměřujeme se zejména na učitele fyziky a přírodovědných předmětů, ale máme i centra digitálních technologií, která se nezaměřují na učitele informatiky, ale na smysluplné využívání technologií ve výuce. To znamená, chodí nám tam učitelé napříč předměty, o to je to zajímavější a pestřejší a někdy hodně, hodně výzva, abychom zaujali vlastně tím programem všechny. Jinak co nabízíme? My nabízíme učitelům orientaci v tom, jak vlastně digitální technologie využívat smysluplně. Nabízíme je jak v těch centrech fyzikálních, to znamená, jak propojovat technologie do výuky fyziky, ale i ostatních přírodovědných předmětů. A tím naším vlastně tou cestou je, že to vlastně nabízejí praktikující učitelé, kteří mají zkušenosti s čímkoliv, ať už jsou to ozoboti, ať už je to Arduino, ať už je to jiný typ programování, ať už je to využívání Excelu ve fyzice a vlastně propojování těch věcí tak, aby výuku obohacovali, aby to nebylo jen to, že se to tam, řeknu úplně jednoduše, šoupne, protože se chce, aby tam byla nějaká technologie, ale aby ta výuka tím byla nějak posunutá a aby vlastně děti se učily s těmi nástroji fungovat tak, aby to mělo nějaký výsledek a dopad. A jinak nám učitelé chodí, zajímá je to, ta cesta je někdy delší, musí oni samozřejmě pochopit, jaký je smysl a proč by tyhle ty věci měly využívat a jak s nimi učit. A nejenom to pochopit, ale chtít to a pak se to chtít i naučit. Takže já tomu vždycky říkám, že je to taková jako škola, protože i ve škole žáci často se ptají, proč se to mám učit, k čemu mi to bude, mně to přijde zbytečný. A my se tady v tom módu na začátku dostáváme u těch učitelů i vlastně k tomuhle tomu, aby pochopili, chtěli, bavilo je to a vlastně ten zážitek, který získají v tom centrum, tak aby měli chuť ho přinést do vlastní výuky. Takže to je za mě komentář a jinak my samozřejmě souzníme s tou změnou, jsme připraveni učitelům v celé síti nabídnout maximální podporu, přesně těmi příklady dobré praxe, metodickou podporou a vlastně i tou reflexí jejich výuky, jak se jim to daří a co by třeba ještě potřebovali. A to jsme připraveni k tomuhle vlastně přistoupit. Takže bych předala teď slovo Martinovi, jestli by mohl přidat informace, jak funguje centrum u něj a jak mu to vlastně funguje. Proč mu tam chodí ty učitelé? Tak dobré odpoledne, já vás tady také vítám za Elixir do škol a zazdílím si obrazovku, takže snad se mi tady podaří vám zobrazit několik informací. Úvodem jenom jsem chtěl připomenout, že mám tu výhodu, že jsem tady rozkročen jak do neformálního vzdělávání, protože se zabývám také prací pro Equalandy, což je pro mě teda robotika dneska a astronomie, ale z toho formálního zase právě jsem učitel informatiky a digitálních technologií na základní škole v Liberci, ulici 5. května. A my už tam mimo jiné teda ty principy nové informatiky děláme nebo snažíme se o to. Kromě toho teda se zabývám tím, co tam je uvedeno, ale hlavně už nějakou dobu vedu nebo aspoň mám snahu vést digitální centrum. Martin, my máte půl minuty, omlouvám se, půl minuty. V pořádku, v pohodě. My, jak tady je napsáno, děláme věci, které učitele baví. Já bych chtěl říct, že nejdůležitější je, že ten učitel k nám přijde se vlastně odrelaxovat. On se nejenom naučí něco, co pak může rovnou využít ve výuce, ale hlavně přijde potom domů v podstatě nadšený, zrelaxovaný, takový jakoby aktivně odpočatý. Jo? To je asi nejdůležitější záměr těch našich digitálních center. No a ještě jedna závěrečná poznámka, co by nám asi tak jako pomohlo směrem od zhora, protože jak jste tam četli, my jdeme na to od spoda, my už vlastně nějakou dobu podporujeme učitele, aby takhle učili, takže co by nám pomohlo, je další spolupráce právě s vámi, s dalšími organizacemi, což jsem rád, že se docela daří, že tam spolu komunikujeme a doufám, že bude i užší. Rád bych zapojil všude, kde to půjde, i ty studenty, právě jak tady zaznělo, tam ještě cítím rezervy. No a
chci, abyste vnímali digitální elixir právě jako tu příležitost pro propojení předmětů. Jsme naprosto mezipředmětoví a jsme rádi, že nám chodí jak první stupeň obecně, tak prostě učitelé jednotlivých předmětů. A rádi bychom tam viděli i nové předměty, co se týče elixíru do školy jako takového. Takže to je za mě všechno. Díky za krátkou možnost nás představit a troufnu si říct, že nás to baví a že učitele snažím se to stopnout, to sdílení, ale nevím, jestli se povedlo. Povedlo, ano. Chtěl jsem jenom doplnit, že prostě mám radost, že učitelé chodí, že je to baví a že, jak říkám, je to pro nás spíš takový relax, takové vzájemné sdílení, nadšení. Byl bych radši, kdyby jich bylo více, těch učitelů, to přiznávám, protože je to možná škoda, oni o tom asi ani nevědí, o co přichází. Dobře. Moc díky oběma za tenhle vstup a je opravdu krátký čas na dva dotazy. Jeden není v chatu zatím nic, takže jenom se zeptám, Martine, u vás na základní škole, jak vy a revize, co tam rezonuje? Když jsme tady položili panu řediteli otázku, co u nich, tak jak to u vás, jaká je nálada? Můžete jenom palec ukázat, jak? Nemusíte ani mluvit. Tak nebudu ho ukazovat dolů. je to složité, protože ono je s tím samozřejmě, je to vnímáno jako, že s tím bude nějaká práce. Je tam velká výhoda, že už se tomu opravdu věnujeme do nějaké míry, takže je tam výborná ta ICT metodická podpora těm učitelům, takže tam cítím jako, že ten přechod tam nějak bude. Ale to je jedna škola z mnoha. Jo? My bychom asi potřebovali mít jistotu, že nám třeba právě NPI, potažmo tyhle ty aktivity v Elixíru, ukážou tu cestičku, jak tu změnu provést prakticky. No. Díky moc za tu rychlou odpověď. Tak ještě dávám prostor na rychlý dotaz, ale jinak bych poprosil, aby se připravil už David Haviger s dalším vstupem. A pokud nejsou dotazy hned tady na Elixír, tak díky oběma zástupcům, že tady byli. Jsou hrdými členy Digikoalice, sdílíme navzájem svoje akce. Připomenu tady, ono to tady nezaznělo, takhle jenom vsuvka, Digikoalice každé pondělí zveřejňuje týdenní hlášení, vždycky s aktualitami v digitálním vzdělávání. Pracuje tady na tom Josef se svým PR týmem a určitě tam právě vždycky přebíráme a třeba aktivity Elixíru tam sdílíme, aby o tom bylo co nejvíc vědět, protože teď vlastně v době covidu všechny akce Elixíru jsou online, takže se můžou učitelé připojovat. Není to tak, že když jsou z Liberce, můžou chodit jenom do Liberce, ale můžou chodit i prostě z Aše a ze Zlína do Liberce. Tak. Takže moc díky a dal bych teď slovo Davidovi, který, jenom se vrátím k těm rolím, abych to zarámoval, teď jsme byli hodně u učitelů, o obsahu výuky a teď už jdeme do těch podmínek vlastně té celé změny. A David tady dneska bude mluvit za důležitou a zásadní skupinu lidí ve školách a to jsou ICT správci a lidé, kteří se tam starají o to železo a o to, aby tam, když sem tam něco nefunguje, aby prostě to fungovalo. A je to velmi, velmi nemilá role, takže díky Davide, že dneska budeš mluvit za tuhle skupinu lidí ve školách. Díky. A slovo pro tebe, prosím. Tak, přeju vám dobré odpoledne. Petr Naské to krásně uvedl. Doposud jsme byli v rovině pozitivní energie, tak já teďka budu zastupovat tu skeptickou skupinu. Dovolím si nazdílet, poprosím pak o potvrzení, jestli je sdíleno. Ano, vidíme, díky. Máslo ve službách digitálního vzdělávání. Ano, super, konečně vidím něco. Děkuji, Davide. Dobře, děkuju. Tak, na úvod tam mám nějaké informace, kterým by vás provedu. S dovolením vypůjčil jsem si Maslovovou pyramidu k tomu, abych vás seznámil s tím, jak se na tu problematiku díváme uvnitř našeho spolku Jednoty školských informatiků. Ve veliké stručnosti náš spolek vznikl v roce 2002 jako reakce na tehdejší koncept a projekt internetu do škol. Od prvopočátku sdružoval pedagogy a odborníky, kteří chtěli digitální vzdělávání v naší republice uchopit trošku jiným způsobem, než jak to bylo vnímáno v té době. A naši členové jsou rozprostření jak v celorepublikovém měříku a soustředí se na aktivity
na celorepublikové úrovni, tak i v regionech. V roce 2016 až 2020, kdy je funkční teďka aktuální výkonný výbor, tak jsme si stanovili určité tři priority, z nichž ta nejdůležitější, a dovolím si to připomenout, byla strategie digitálního vzdělávání, která v roce 2020 měla skončit. A ona nám vymezila, už tenkrát nám vymezila, že se máme zaměřovat na informatické myšlení a rozvoj digitálních kompetencí učitelů i žáků. No a teď k té slíbené Maslowově pyramidě. Tohle asi znáte. A teď jeden z našich členů, dost aktivních, vymyslel toto. A vidíte, že dalo by se smýšlení nad potřebami převést právě do toho digitálního světa. Moji předřečníci v zásadě byli v těch horních patrech. To informatické myšlení a být digitálně gramotný je samozřejmě strašně důležité pro každého učitele, pro každého, kdo se vzděláváním zaobírá. Ale na druhou stranu musíme také sledovat ty základní potřeby, a to je, aby nám na těch školách fungovalo IT a aby jsme jej v těch vyučovacích hodinách a v ostatních aktivitách, aby jsme je mohli bezpečně a s jistotou ovládat. Jednota školských informatiků v posledních letech dost intenzivně upozorňovala na to, že problematika správy a údržby digitální infrastruktury na školách je silně podceňována. Tady máte, řekněme, čtyři základní zjištění, se kterými pracujeme a vycházíme z dat a informací od skutečně subjektů, kterých je hodno sledovat, to znamená od České školní inspekce a od Národního kontrolního úřadu, kteří se tematicky zaobírali touto problematikou v letech 2017 a 2019. A jednota školských informatiků k tomu pak přidávala ještě některá svá zjištění. Ve veliké stručnosti by se dalo říct, že rozptyl, jakým způsobem údržbu digitálních technologií ve školách zajišťujeme, je obrovský, a dalo by se říct, že ty rozdíly hodně souvisí s tím, s jakým stupněm vzdělávání a s jak velikou školou vlastně pracujeme. Rozdíly mezi středními školami a malotřídkami v téhleté oblasti jsou skutečně obrovské. Jestli to mám zjednodušit jenom na problematiku toho, kdo se o tu technologii stará, tak na středních školách z dat vyplývá, že není zas takovou výjimkou, že tam je správce na zaměstnanecký poměr a je to nepedagogický pracovník. Na základních školách úplných to nezřídka bývá učitel, v roli ICT metodika a malotřídky se v tom potácejí dost hodně sami. Přitom na základě našeho zjištění uvnitř jednoty víme, že údržba a správa blokuje ICT metodikum, tu její hlavní metodickou roli, a je tedy nejvíce poptávaná uvnitř školy, ale také je nejvíce zatěžuje. Tak Davide, je poslední 20 vteřin, jestli bys to uzavřel nějak, díky. Budu končit. Čím je, může být jednota prospěšná? Ona už prospěšná je těmito aktivitami. A Martin Lána ukázal, že dokážeme profesně podporovat jak tematicky, tak regionálně. A naším cílem by bylo v dohledné době to skoordinovat tak, aby vznikla určitá síť poradců jednoty napříč republikou. Z mé strany všechno a já vypínám prezentaci, pokud se mi to podaří. Moc díky, Davide. A je tady rovnou první dotaz. Pan Denár se ptá,
jakou máme znalost o míře využití open source ve školách a jestli, jak vnímáme to využití. A vztáhl bych to teda asi k té roli toho, řekněme, té podpory ve škole. Jo? Jak moc je to příležitost nebo riziko využití teda nějakých otevřených licencí a open source. Tak. Já řeknu, že jednota školských informatiků, jestli nemá teď, ale v dřívější době měla ve stanovách, že se chce zaobírat především využívání volně dostupných zdrojů. Samozřejmě ta situace se v době posouvá a směřujeme spíš ke cloudovým službám, které dneska jsou nabízeny. Takže pokud bychom měli vyhodnocovat míru využívání, tak taková data k dispozici nemáme, nebo aspoň o nich nevíme. Ale z terénu vím, že open source je využíváno poměrně hodně a dokonce na základních školách bych si troufil říct, že o něco více než na školách středních. Tak díky. Ještě dám teda prostor na nějaký dotaz, jestli máte. Připomenu, že jsme se zastavili u teda základní potřeby, když chceme učit zajímavý obsah, aby tam prostě fungovalo železo a tak dále. A hlavně, aby k tomu byli lidi, protože my jsme zvedli i to, a David to tady hodně zvedá, aby vlastně byla zajištěná správa. My samozřejmě bychom třeba na nějakou další akci mohli pozvat zástupce zřizovatele. Jsou i v Digikoalici, máme spolupráci třeba s některými krajskými úřady, takže tohle je určitě velké téma, aby tyhle věci měly podporu ze strany zřizovatelů škol. Tak dotaz žádný není, takže já bych nechal, když tak na závěrečnou diskuzi, případně do chatu. Děkuju, Davide, že jsi se ujal takového vstupu a poprosil bych, máme poslední dva vstupy před sebou. Teď by vystoupil pan Dvořák z NPI za vlastně za projekt SIPO a za síť krajských ICT metodiků. Kdo jste nronikl do tohohle PTDP různých rolí, tak opravdu v tom je velké zmatení. ICT metodik je pozice ve škole, kde může mít pedagogický pracovník, učitel, úlevu z úvazku na to, aby dělal metodickou ICT podporu svým kolegům ve sborovně, třeba právě v oblasti digitální kompetence napříč předměty a tak dále. Ale dost často jsou tito lidé přetěžováni právě, řekněme, tou IT správou a nějakým staráním se o to, aby to vůbec běhalo. Takže nemají čas té máslově pyramidě vylézt trošku výš, než by sami chtěli. Takže k tomu nám možná něco řekne i tady pan Mirek Dvořák z Olomouce, právě který zastupuje síť podpory vlastně krajských ICT metodiků směřující do škol. Tak poprosím, pane Dvořáku, je to vaše. Dobrý den, já taky sdílím prezentaci a poprosím, jestli je teda vidět, jestli jsem slyšel, jestli aspoň... Ano, vidíme, slyšíme, skvělé. Já jmenuji se Miroslav Dvořák, jsem krajským ICT metodikem v projektu SIPO, ale krom toho jsem zástupcem ředitele na základní škole Nedvědova v Olomouci, což jsme škola, která informatice se taky zabývá dlouho, jen tak mimochodem jsme jedna ze čtyř škol v České republice, která má certifikaci Microsoft Showcase School, na základě toho, že ty digitální technologie už ve školství využíváme delší dobu. Tak, já bych představil vlastně projekt SIPO. V roce v listopadu 2018 vznikly krajští ICT metodici, kde původní myšlenka právě byla, že budeme mít tu metodickou podporu. Ono se to akorát za tu dobu trošku zatím zvrhlo k tomu, co tady před chvíli říkal David, že v podstatě se z nás stali více spíští ICT správci. A v současné chvíli je nás 21 napříč celou Českou republikou. A jsme v každém kraji a vlastně původní ta myšlenka byla, že budeme pomáhat implementovat ty digitální technologie do školství, budeme pomáhat právě školním ICT metodikům, ředitelům a tak dále. A v podstatě ta naše podpora je velmi široká od využití ICT vůbec ve vzdělávání nebo vůbec pro vedení školy a tak dále. Takže těch možností je hodně. Zpočátku to bylo takový náročný, aby jsme vůbec do škol se dostali, ale dneska už v podstatě to funguje velmi dobře, takže v podstatě už jsme od začátku poskytli více než 1700 konzultací, to jedna třetina byla vzdáleně, to probíhá hlavně teďka. Ty konzultace, to jsou v podstatě jako čtyřhodinové setkání v té škole, kdy řešíme problémy, co ta škola má.
Děláme také koncepční podporu, což je dlouhodobá metodická podpora. Teďka jsme trošku limitovaní tím, že právě COVID nám to omezuje, že prostě setkávat se s těmi školami je nesmírně náročný. Stejně tak metodické setkání, takže zvládli jsme jich zatím 9. Prostě doufáme, že už konečně ten COVID jakoby trošku nám to umožní, aby jsme ty metodická setkání mohli dělat. Co určitě teďka prčí nejvíc, tak jsou to dotazy v podstatě formulářem, který je na webu, kdy se na nás obrací učitelé. Jo, těch dotazů je opravdu obrovské množství a chodí téměř každý týden nějaký dotaz. A ono se to na základě těch konzultací pak i jako přesouvá k tomu, že v podstatě telefonují přímo ti ředitelé nebo metodici nám a snaží se nás jakoby požádat o tu podporu, kterou vlastně my tam děláme. A ve chvíli, kdy nastal COVID, tak tím způsobem pro nás dobré, protože v podstatě ta žádost o tu podporu stoupla, jo, tam je to řádově 48%, kdy prostě potřebovali školy podpořit. A krásně tam bylo vidět to, co se projevovalo třeba právě u malých škol, ve chvíli, kdy vláda prohlásila, že se malé školy zavírat nebudou, tak ta podpora klesla a ve chvíli, kdy je zavřeli, tak to zase vystartovalo obrovským způsobem nahoru. Toto je jenom za loňský školní rok, v podstatě jak byla rozvrštěná ta podpora, ono to souvisí trochu s tím, co říkal David, ty střední školy té podpory chtějí mírně, protože častokrát mají tamto vybavení, mají se na koho obrátit. Na těch základních školách je to v podstatě stěžejní náš úkol, protože v podstatě tu podporu tam nemají, častokrát neví, kam se mají obrátit a ono to souvisí i s tím, kde vlastně byla ta stěžejní, jo? Což byla ta digitální infrastruktura a obsah pro využití ICT vzdělávání, což bylo náš v podstatě loňský celý školní rok od března, když jsme dělali, pomáhali školám zavádět online vzdělávání ve školách. A přes prázdniny jsme udělali velký projekt, takový jmenová se Malotřídky EU ve spolupráci s Microsoftem, kde jsme oslovili většinu malotřídních škol v České republice a pomáhali jsme jim na přechodu na nějakou jednotnou platformu. V podstatě nám pak bylo jedno, jestli to je... Omlouvám se, máte půl minuty poslední, jo, jestli byste uzavíral prezentaci. Děkuji. Tahle podpora za to v podstatě ty malotřídní školy byly rádi, protože to byla první pomoc, kdo jim nějak bezplatně byl schopen pomoct a věděli, na koho se mohou obrátit. Jo, takže to jenom tak ve zkratce. Za nás všechny ICT metodiky, kteří teda zatím hlavně fungují v tom režimu ICT správců, ale prostě hold, se snažíme těm školám pomoct, jak jen to jde. Tak já moc díky za váš vstup a nedá mi to, doptal bych se, je teda teď něco ohledně těch revizí, co rezonuje třeba v té vaší síti, takže když tady pan Dřebíček informoval o tom, jak si školy říkají o podporu, mě by třeba zajímalo, které školy z vaší zkušenosti vlastně spíš to nevzaly jako příležitost, jestli tam děláte nějakou advokační činnost, musí se asi vysvětlovat hodně, tak jenom jestli je něco vlastně za téma. Jinak je tady prostor pro vás na položení dotazů tady dosypa, jo, pro účastníky. Určitě teďka ty dotazy opravdu směřují tady k té revizi ICT. Tam za mě osobně bylo trošku nešťastná to uvedení na trh, kdy na trh, prostě do prostoru, kdy v podstatě si myslím, že perfektní produkt byl dán někde na rok a každý si zjistíte sám. V podstatě já sám za naší školu, byť jsem něco věděl, tak to v podstatě v pátek jsme se to dozvěděli na Facebooku oficiálně a v pondělí do datové schránky, takže jakoby takhle nějaká větší ta podpora nebyla. A v současné chvíli se na nás, já sám tento týden mám 3 setkání s řediteli, kdy mě požádali o to, abych mohl právě ve spolupráci ještě s Maskou tady, Mashana, kdy chtěli svým ředitelům vysvětlit, co to teda obnáší a dost se tam ujasňují ty věci. Takže, díky moc.
Super, děkuji. Je tady dotaz, pan Polívka se ptá, že by se rád stal ICT metodikem v rámci teda SIPO a nejsem učitel. Je to problém? Možná rovno bychom odpověděli, jestli by se, protože to je nějaká role, takže asi v SIPu je to nějak už jako vyřešené, to odpovíte, ale možná obecně, jestli se teda ICT metodikem může stát třeba pro školu nebo skupinu škol někdo, kdo teda není učitel. Tak možná to je zajímavá věc, že já to opakovaně říkám, ty kapacity, které vytvořil projekt SIPO, jsou dlouhodobě nedostatečné a je samozřejmě tady velká příležitost, že pokud nás teď poslouchají třeba krajské úřady a třeba realizátoři implementace krajských akčních plánů a těchto všech různých projektů, které zkapacitňují ty služby školám, tak vlastně tam je příležitost se tímhle modelem inspirovat. Tak jaká je odpověď, pane Dořáku? Může být někdo nový ještě SIP KIMem? SIPO určité chvíli vždycky hledá, protože původní verze byla, že bude ICT metodik vždycky jeden na kraj, ale v kraji, kde toho byl velký přesah, tak, nebo kde nestíhali jsme, tak se navýšťovali, takže někteří kraji jsou dva metodici. Teď přesně přiznám se, nevím, jestli náhodou některý kraj nehledá zase dalšího ICT metodika, vím, že teďka poslední přibýval do Pardubického kraje, takže tam jakoby takhle to mění. No a ve školách je ten problém trošičku jiný a ten problém je v tom, že v podstatě ICT metody vždycky je spojený s nějakou učitelskou pozicí. Takže tam je to vlastně zatím takhle limitující, jako by tady v této oblasti. Super, děkuju moc a určitě zase můžeme navázat, pardon, že jsem skočil do řeči ještě, pardon. A já jenom, David se tady ptá, jestli mám brzdou ti samotní informatici. Ano, jo, na dost školách jsem se také setkal s tím, že prostě ten informatik ve chvíli, kdy to teď viděl, tak řve, že prostě kde se budou učit ty Wordy, kde se budou učit ty Excely a přece nepotřebujeme vychovat 1,7 milionu programátorů, ale myslím si, že ve chvíli, kdy prostě jsme se nějak jakoby to objasnili, tak se nám to daří celku obrušovat tady tyhle, že to prostě není o tom, že informatika je naučit fantasticky ve Wordu a udělat jedinečnou prezentaci a není to o tom, že prostě programování učím, abych vychovával programátory, ale spíš hledáme nějaké řešení reálných problémů a tady na těchto věcech se učíme. Takže ono možná za mě je trošku v té češtině tím, že se to jmenuje informatika a je tam třeba algoritmizace a programování, tak všichni vidí to, že tam pojedeme nějaký Python nebo něco takového, ale ta skutečnost je někde jinde a prostě to slovo úplně není možná přesný, jak by se to mohlo jmenovat, ale já si myslím, že se toto změní, ale říkám, já se tady optimista a prostě každá změna tom, prostě do toho člověk jde, takže. Dobře, moc vám děkuji. Já bych teď poprosil posledního vystupujícího, máme poslední 20 minut akce. Vám bych, pane Dvořáku, poděkoval moc díky, že jste se připojil. A poslední organizací, která dneska pro vás má zdravici, je Česko Digital a jejich projekt Učíme online, takže rovnou prostor pro vás a připravte si otázky a blížíme se do finiše. Díky moc. Paní Miller, prosím. Tak, já jsem hledala, kde se unmutnout a doufám, že vidíte všichni moji prezentaci. Děkuju moc, že jste vydrželi takhle dlouho a děkuju moc za pozvání, za slovo. Já bych chtěla využít téhle příležitosti k představení Česko Digital a projektu Učíme online. Moje jméno je Aneška Miller a v Česko Digital právě projekt Učíme online mám na starosti, takže jenom ve stručnosti obecně ke komunitě. Česko Digital je komunita dobrovolníků expertních z různých oblastí, ať už technických nebo geografických v rámci celé České republiky, kteří se vlastně ve svém volném čase rozhodli vlastně pomáhat prostřednictvím moderních technologií tam, kde je potřeba, ať už je to sektor státní nebo nestátní. Komunita vlastně funguje od roku 2019 a už se nám podařilo rozrůst poměrně hodně, už je nás skoro 4 000. A ty obory, které vlastně dosahujeme, je ve většině teda IT, protože tam jsme začali,
ale máme šikovné marketáky, projektové manažery, v naší komunitě jsou lidi z žurnalistiky, z oblasti vzdělávání, z oblasti zdravotnictví a právě ta šíře té expertízy nám vlastně umožňuje pokrýt poměrně široký spektrum problémů a pracovat na poměrně hodně projektech. V současné době máme aktivních 9 projektů a tady na tomhle slajdu můžete vidět, z jakých jsou oblastí, to znamená krom vzdělávání, kvůli kterému jsme se tady sešli, tak je to i státní správa, finanční gramotnost, duševní zdraví a zdravotní péče celkově. Takže díky té šíři té komunity skutečně to naše zapojení ve společenském dění je poměrně velké. A tolik tedy ve stručnosti k Česko Digital a teď už tedy k Učme online jako takovému. Já bych jenom krátce zmínila pozadí toho projektu. Učme online bude slavit první narozeniny. A z toho je vidět, že to je projekt covidový, vznikal skutečně s uzavřením škol v březnu 2020. A tady právě to uzavření škol vlastně akcentovalo tu potřebu té změny českého školství celkově, odtud vlastně vize projektu, a kdybychom chtěli být hybnou silou při celkové proměně českého školství a nějakým způsobem zprostředkovat to digitální vzdělávání pro všechny, ale v tom březnu 2020 vlastně ty cíle byly daleko dosažitelnější, byly to ty okamžité potřeby škol, které vlastně nebyly úplně připravené na tu situaci, takže první, co jsme řešili, bylo nějaké zavádění technologií do škol s našimi partnery, vlastně především Microsoftem a Googlem, tedy Microsoft Teams a Google Classroom, a zprovozňování těch technologií, nějaké základní zaškolování učitelů, a zároveň s tím jsme spustili vlastně sbírku počítačů, a zprostředkovávali jsme i konektivitu do rodin ze sociálně slabších poměrů, kde vlastně ty děti by v tomhle nastavení byly od té výuky úplně odříznuté a spolu s tím vlastně šlo ruku v ruce i vzdělávání učitelů, protože pro spoustu z nich to využívání těch moderních technologií nebyla a bohužel stále ještě není úplně samozřejmost. Takže jenom nějaká čísla za ten uplynulý rok, víc než 600 škol jsme implementovali tedy technologie pro tu distanční výuku a na naše webináře už máme unikátních registrací přes 8000 a v naší videotéce naše webináře pro pedagogy vidělo mají víc než 70 tisíc zhlédnutí. A vlastně důležitá věc pro nás je spolupráce. Spolupracujeme i se spoustou organizací, které jsem tady viděla mezi účastníky a napříč vlastně státní správou, neziskovým sektorem i komerční sférou a vlastně naše sbírka počítačů, která stojí především na komerčních dárcích, tak tam už máme víc než 50 firm, které nám přispěly technikou nebo zprostředkováním konektivity. Co se týče současnosti, vidíme tam proměnu těch potřeb, protože vzhledem k tomu, že už jsme rok v téhle situaci, tak ty základní věci už jsou z většiny pokryté, takže v tuhle chvíli vlastně řešíme, kam směřovat dál. Učíme online a velmi jsem ocenila tady pozvání na setkání DigiKoalice, protože v ní máme opravdu velkou potřebu změny školství jako takového a tu změnu RVP v oblasti informatiky vidíme jako obrovský krok správným směrem. A chtěli bychom dál podporovat technologickou připravenost škol, ale ne už ve smyslu základní implementace, ale toho dlouhodobého využívání těch technologií do jejich vlastně plných možností a začlenění celkově do toho, jak školy fungují, ať už se učí distančně nebo prezenčně, a zvyšovat digitální kompetence celkově ve společnosti prostřednictvím vzdělávání. Je to jeden z našich dlouhodobých cílů a přestože naší primární cílovou skupinou jsou učitelé, rádi bychom ji rozšířili právě o další skupiny, jako jsou ředitelé, jako jsou studenti pedagogických fakult, ale i právě rodiče a samotní studenti. A jedním z našich cílů je i podporovat vlastně sdílení zkušeností a spolupráci nejenom na úrovni jednotlivců, ale i vlastně všech organizací aktivních ve vzdělávání a snažíme se ty partnerství navazovat a vlastně ty skupiny propojovat. A do té spolupráce určitě chceme... A už vám vypršel čas, poprosím o poslední komentář, jasně, děkuju. Už je to skutečně poslední věta. Chceme do té spolupráce začít i komerční sektor, který vlastně podle nás i nejvíc bude těžit z té celkové vlastně změny to v tom vzdělávání jako takovém. Což jsou teda ve stručnosti naše cíle pro teď a budu moc ráda, pokud právě společně vymyslíme, jak my jako Česko Digital s projektem Učíme online můžeme právě podpořit tu hladší implementaci změn
RVPček, protože si myslíme, že to je skutečně důležitá a správná cesta. Takže tolik tedy za mě. Děkuji moc za pozornost a těším se na otázky. Tak moc díky. A rovnou je tady dotaz paní Gregurkové z Ministerstva školství, jestli Česko Digitál v tuhle chvíli vidí nějaký konkrétní potenciál, jak by se dalo pomoct té revizi, jo? Jestli dneska jste slyšela, co všechno vlastně řeší ty jednotlivé cílové skupiny, tak jestli je tam jedna nějaká věc, které jste se třeba chytli v rámci nějaké debaty ve vaší organizaci. Asi takhle chápu dotaz, díky. Já se omlouvám, já jsem se snažila vypnout sharing, jestli můžete zopakovat to. Ano, ano. Je tady dotaz paní Gregorkové z ministerstva, jestli tak, jak teď vnímáte tu debatu vašich škol a učitelů kolem té revize, jestli je něco, kde konkrétně si myslíte, že byste v Česku Digital s tou sítí, kterou máte a s tím know-how, jako chtěli pomoct. Co vlastně vidíte jako nějaký jako příležitost k tomu, čeho se chytit? Já si myslím, že teďka ten základní problém tady už několikrát zazněl a to je to, že ti učitelé se jakoby trochu bojí toho, jestli jednak ti neinformatičtí, jak to ukousne těm jejich předmětům a ti informatičtí, jak se k té změně postavit. Takže my už jsme měli vlastně webinář na takový jakoby zlidštění toho podání toho, co to znamená pro jednotlivé učitele tady ta změna. A myslím si, že ta základní osvěta je to, kde teď musíme napnout ty síly nejvíc a vlastně ukázat těm školám třeba nějaký dobrý příklady z toho, jak to implementovat do těch jednotlivých školských vzdělávacích programů, aby si to dokázali představit na těch svých příkladech. Tam si myslím, že to teď bude hodně o tom ukázat ty best practices a trošičku zličit ten přístup a udělat z toho, že ta změna je veliká a myslím si, že pro spoustu je lidí, kteří třeba pro který ty školy je to nový, je to těžko uchopitelný. Moc díky za ten komentář a já teda, není žádný dotaz, takže moc děkuji za vystoupení, když taky si tady s náma chvilku ještě budete v té závěrečné diskuzi, určitě se můžeme k něčemu ještě dostat. Už se někteří z vás loučíte, tak já my jenom připomeneme s Josefem, že vlastně je tady ten dotazník, o který vás poprosíme. My vlastně máme v plánu, že ty informace, které tam nabídnete, vlastně ten konkrétní formát vašich vlastně nabídky, to, co nabízíte školám, tak zveřejníme samozřejmě na webu DigiKoalice a budeme samozřejmě pravidelně o tom informovat i na tom webu revize.edu.cz, kam teda chodí školy si vlastně pro tu podporu a pro ty primární informace. A já bych teď teda všem speakerům a lektorům, nebo řekněme těm vystupujícím, moc poděkoval i za to, že jste dodrželi ty čas. Vím, že EduFo formát těch 5 minut je šílený a takže mimochodem naživo, vždycky, když se organizuje ten formát EduFora, tak jsou tam velké hodiny, tikají a člověk ví, že prostě musí prostě nějakým způsobem tohle stihnout. Já bych teď předal slovo Josefovi, jestli má vybrané nějaké 2-3 otázky do závěrečné diskuze a jinak moc díky všem vystupujícím. Josefe, pro tebe slovo. Tak já moc děkuju za slovo. Já bych se úplně na začátek vrátil k tomu dotazu, který tam položil pan Wagner. Mám ho tady evidovaný a nezapomněl jsem na něj, k tomu startovacímu balíčku, kdy se ptal, jakou máme kapacitu, což předpokládám z té NPI, a rozpočet pro jeho poskytování v člověkohodinách nebo počtech lektorů. Tak já nevím, jestli to je dotaz na pana Řebíčka, protože to padlo, tuším, při té jeho prezentaci. Tak jestli bych mohl poprosit nějakou reakci, děkuju. Jo, dobrý den, ještě jednou. No, to je jako ta otázka je moc dobrá. A my tu kapacitu prostě sbíráme ty lidi v tuhle chvíli. A tím, že jsme nevěděli, kolik těch škol se nám opravdu přihlásí, takže jsme prostě na nějakým jakoby běhu toho začátku. A i v tom lektorském dotazníku a nám ty lektoři nabízí svůj čas pro to, který jsou ochotní ho vlastně poskytnout pro lektorování v rámci té revize. Takže i když odhadneme, že těch škol by nebylo 300, jak jsme říkali, ale bylo jich řeknu třeba 600-700, tak jsme to v tom prvním roce s tou lektorskou základnou, která se nám přihlásila, bez problémů schopní to pokrýt. Ale teď nevím, jestli odpovídám konkrétně, případně poprosím tazatele, jestli se zeptá a pokusím si nějak dovysvětlit jakoby přesněji. Ale nemám to napočítáno opravdu tak, že bychom měli vypočítané lektorské hodiny opravdu, jo, tak zatím, tak v takovém to detailu zatím nejste.
Já bych možná ještě poprosil pana Wagnera, jestli se chce doptat na, tady v tomhle směru na něco, jestli tady je s námi, tak aby když tak si vzal slovo. Pokud tu není, tak se v tom případě přesuneme k druhému dotazu, který pokládala paní Prošková. A to opět bude na pana Řebíčka, i když to bylo potom psala spíše k zamyšlení, tak vlastně jak budeme pracovat s informací, že v některých krajích je velmi malé množství zájemců, respektive přihlášených škol. Jo, tak my se pochopitelně snažíme i přes vlastně krajská centra MPI vlastně rozšířovat tu informaci do vlastně těch škol ve všech krajích. A pro nás to v tuto chvíli není, řeknu, úplně zásadní, jestli je tam z nějakého kraje prostě menší počet škol. Jo, jakoby to rozvrstvení, prostě opravdu je to o tom, jestli ta škola se do toho zapojit chce, nebo řeknu, jakoby nechce. A co se týče té lektorské základny, tak v jejím případě ten Karlovarský kraj je prostě nejmenším krajem vlastně v České republice a využijeme prostě lektorů, kteří jsou vlastně v okolí k tomu, aby případně pomohli. Ale ty školy nenutíme, není pro nás prostě klíčové to, jestli z nějakého kraje je málo nebo hodně, je to pro nás spíš informace, jakým způsobem ty síly napnout a ty školy se prostě zapojí později a s tím jsme v pohodě, mají prostě čas na to se připravit, protože ta změna pro ně opravdu může být poměrně náročná v rámci práce s tím pedagogickým sborem. Takže asi takto případně zase upřesním, pokud bude tazatel chtít. Tak já bych když tak vyzval paní Proškovou, jestli chce k tomu něco doplnit. Nebo vidím ne, paní Prošková už musela jít. Už musela jít, paní Prošková. Možná informace důležitá je pro ostatní, tak já bych to přeci jenom doplnil, protože to, co uvádí kolega, tak je jedna část té nebo jedna část té informace, která bude zároveň nějakým vstupem do dalších období podpory. A naším záměrem je, aby ta podpora byla po celou dobu pokud možno adresná. Znamená to, že v té první fázi zavádění reformy se přihlásí školy, které se cítí připravené nebo spíš připravené na zavádění těch změn. A pro ty je připraven ten první balíček, ta první fáze podpory. A ty další bude samozřejmě potřeba zjišťovat data o tom, co ty školy potřebují a tu podporu modifikovat právě podle potřeb škol. To znamená zohlednit i třeba nějaká krajská specifika. Tam se může promítnout třeba otázka aprobovanosti učitelů, kdy ten celorepublikový průměr neaprobovaných učitelů osciluje kolem 6% a jsou kraje, například Karlovarský, které vykazují vyšší proporci, ten Karlovarský konkrétně dvojnásobnou, takže tam samozřejmě bude potřeba s ohledem na ty specifické lokální podmínky tu podporu zaměřit. A to je právě něco, co bude určovat charakter té, příklad něčeho, co bude určovat charakter té adresné podpory a s tím počítáme a Národní pedagogický institut tuto podporu koncipuje. Děkuji moc za doplnění. Já jenom než přidám slovo panu Wagnerovi, kterého už vidím, že se hlásí, tak za 5 minut má končit naše setkání. Já doufám, že nás to nevykopne, jak se říká, protože jsem tam nastavil velmi příkře prostě ten termín, tak jak jsme byli domluveni, jak to bylo pozvánce. Tak kdyby nás to vykoplo, tak se předem omlouvám, ale snad to půjde nějak vyřešit. A předávám slovo panu Wagnerovi. A když tak bychom reagovali potom zpětně dodatečně na ty dotazy. Spíš já jsem měl zajímalo to financování té podpory, jo, protože jako zkušenost jako z jakékoliv podobné podpory, že ta podpora je vždycky drahá, že jo, či jestli to bude ze standardního rozpočtu NPI, nebo jestli to bude z projektových peněz SIPO, nebo jestli se na to připravuje nějaká další výzva v dalším projektovém období a tedy, že to je dlouhodobý proces, který bude trvat několik let, protože na tom bude navazovat velká revize, takže to bude jako poměrně náročný. A vlastně tam byla chyba vlastně před těmi 15 lety, že na tu podporu ty peníze nebyly. Děkuju. Děkuju za doplnění. Já nevím, jestli pan Faltýnek chce reagovat, když tak bych přidal slovo. Tak já věřím, že jsme se z chyb před 15 lety poučili. Je to tak, řada změn kurikula proběhla bez toho, aby byla k dispozici podpora, aby byla ta podpora dostatečná, nebo aby byla aspoň synchronní zároveň s tím vyhlášením těch změn. My teď počítáme s navýšením rozpočtu Národního pedagogického institutu právě na ten systém podpory. Ten systém podpory zároveň počítá s tím, že využije výstupů těch projektů pokusných ověřování digitální gramotnosti i nové informatiky, tak aby ti, kdo ty změny připravovali,
tak se mohli podílet formou superlektorství na přípravě dalších lektorů, aby ta podpora byla dostatečně kapacitní. Takže bude to už v tomhle smyslu určitý mix těch projektových zdrojů nebo návaznost na ty projektové zdroje a využití státního rozpočtu. Počítáme s tím, že i finančně zkapacitníme Národní pedagogický institut tak, aby ta podpora byla dostatečná. Měli jsme samozřejmě i nějaké kvalifikované odhady toho, kolik škol se do té změny zapojí hned v té první fázi od 1. září. Z toho vycházíme s nějakou významnou rezervou pro to nadimenzování a přípravu financování té podpory a počítáme s tím, že samozřejmě taky využijeme projektové zdroje, nejenom státní rozpočet, běží projekt CIPO, tam už ta nabídka seminářů pardon, k těm jednotlivým tematickým celkům nové informatiky běží a funguje, takže i s těmi projektovými zdroji se počítá, ale je to nějaké komplementární využití. To jádro skutečně bude ze státního rozpočtu, ta hlavní podpora má plynout systému ze státního rozpočtu a mělo by to tak být i u dalších změn kurikula. Já děkuji i za doplnění od pana Faltýna. Ještě než předám slovo panu Sáblíkovi, tak bych chtěl jenom zopakovat, protože teď se dostaneme i k pozvánce na konferenci, kterou tady určitě pan Sáblík zmíní, tak kromě pozvání na tuto konferenci červnovou, tak bych rád pozval, nebo respektive zopakoval pozvání paní Kosové a paní Gregurkové na panelovou diskuzi ministerstva a NÚKIBu k otázkám kyberbezpečnosti ve vzdělávání, která proběhne 22.3. Tak to jenom výhledově teď. A teď předám slovo panu Sáblíkovi, který určitě pozve sám osobně na tu konferenci červnovou. Takže je to vaše. Díky. Děkuji za slovo, dobrý den. Já samozřejmě jenom, já už jsem to psal do toho chatu, takže asi nebudu to dál rozvádět, ale chtěl jsem pozvat, protože si myslím, jestli chceme něco udělat, že to nemůže jít jenom ze zhora, ale musí to jít taky ze spodu, protože klíčový bude, jak k tomu přistoupí učitelé a ředitelé na školách. A pokud tam ta, u nich nebude ta podpora těm změnám, tak to nikdy nebude fungovat. To je prostě moje zkušenost. A psal jsem je o těch učitelích, kteří se brání tomu proto, že jsou naučeni řešit Office balíček a ještě neúplně vhodným způsobem a nechce se jim měnit ty svoje zvyky. Takže také jedna věc a druhá věc si myslím, že by měla být větší podpora a větší spolupráce mezi těmi školami, které mají chuť něco měnit, aby postupně potom tím příkladem dobré praxe na sebe nabalovaly další školy. Takže tu konferenci, která bude 23 a 24, následovat po konferenci ke kybernetické bezpečnosti, která bude 21 a 22 června, tak je prostor právě pro to síťování a významný roli tam hrají studenti, protože to organizují naši studenti plus studenti ze Středočeské unie svazu a vlastně i studenti pražský, takže to jenom k tomu. A samozřejmě, pokud by někdo chtěl nějaké informace blížší, tak je samozřejmě rád poskytnu, nechci ty tady zdržovat. A jinak je to velký úkol pro všechny z nás, abychom to dokázali implementovat, protože to, co těch záměrů jsme už viděli mnoho a pokud nebude implementace, tak český člověk umí a dokazuje to i v době covidové si poradit s jakýmikoliv příkazy, jakýmikoliv zákazy tak, aby vlastně nakonec z toho vyšel tak, jak on si sám přeje několik, jak si přejí ty záměry. Takže to jenom k tomu. Děkuji. Já moc děkuju. Zároveň dobrá zpráva, přežili jsme 18. hodinu, takže nás to nevykoplo, čímž děkuji i paní Kovaříkové z Prague AI za uklidnění. Děkuji panu Sáblíkovi za pozvání. Já bych jenom teď, protože 6. hodina už odbyla, my tady ještě nějakou dobu nebo chvilku budeme, ale těm, kteří se už musí odpojit, tak já bych chtěl moc poděkovat za účast a za váš čas tady i za vaše případné dotazy, pokud jste byli tazateli. Pokud jsme na všechno neodpověděli, neváhejte nás kontaktovat na digikoalice@npi.cz. Ten e-mail najdete i na našich stránkách. Takže takhle díky moc, to rozloučení jenom těm, kteří už potřebují běžet, jak říkám, my tady ještě chvilku budeme, takže kdo byste měl ještě nějaký dotaz, tak určitě neváhejte si zapnout mikrofon a zeptat se, protože se přiznám, že v tom chatu teď padlo takových zpráv, že jsem poměrně ztratil nit v těch otázkách. Takže jestli je tady nějaký dotaz, tak prosím ruku nahoru.
Nebo já ti, Josefe, pomůžu. Já ti, Josefe, pomůžu, než se někdo vyhlásí už takhle na volno. Pan Kuba tam měl dotaz docela a velký komentář. Jestli nechcete, pane Kubo, tady to pozdílet, nebo jestli to bylo směřováno jenom, váš komentář skončil, jak motivovat vlastně různé ORP a kraje, když provozují různá sdílená řešení, jak to vlastně, jak to dostat mezi školy, jestli to dobře tlumočím, nebo jestli chcete nějaký komentář k tomu. A jinak určitě spíš už bych to nechal na volno, jak říkáš, Josefe, tak ještě 4 hodinky můžeme tady být určitě. Dobrý den, díky za krátkou možnost to říct nahlas. Já jsem si vyměnil s panem Harvigem ještě pár osobních vzkazů. V podstatě jsme hodně zajedno v tom, že zvlášť na malých školách není připravenost, nejsou finance, jsou tam často i šikovní lidé, ale nemají na to sílu. A vedle toho jsou organizace typu velká ORPčka, krajské úřady, které mají připravené serverovny, které by mohly nabídnout, tak jak využít takovéhle infrastruktury, třeba kraje, protože jsem byl sám krajský informatik před více lety, vím, že minimálně polovina krajů má připravenou poměrně slušnou infrastrukturu, včetně budování sítí páteřních, tak jak tohle využít, protože opravdu pokud chceme po informaticích, aby se zabývali open sourcem, zvlášť u toho velkého open sourceu typu Moodle, Samba, to je opravdu na plný úvazek se to naučit a spravovat to, je to zadarmo, ale stojí to úsilí. A vedle toho jsou tady serverovny, které by mohly nabídnout minimálně tu hardwareovou kapacitu, možná i nějakou základní správu a možná časem i třeba nějakou metodickou podporu, aspoň veřejným školám, když už ne tedy všem. Tak jenom znáším tu otevřenou otázku, jako co s tím, protože Česko Digital, jednota školských informatiků, to jsou všechno moc fajn aktivity, které jsou ale víceméně na dobrovolné bázi. A my potřebujeme, ale aby to bylo nějakým způsobem profesionalizované, aby do toho byly puštěné peníze. A tady mi přijde, že ta cesta vede. Určitě se najdou nějaké další, ale je potřeba je hledat. Děkuju. Tak moc díky za tenhle vstup. Já už vidím ruku nahoru pana Wagnera, tak ho rovnou nechám reagovat a potom pana Dvořáka. Díky. Já myslím, že tady je důležité jako šíření dobré praxe. Já jako v této souvislosti s těmi krajskými serverovnami připomínám celá vynikající zkušenost z Plzně, kde vlastně Plzeň natáhla optiku do všech základních škol, poskytla serverovnu a je to už asi 15 let, jo? Čili to jsou města, které tohleto budují dlouhodobě a jenom prostě, že to jde, prostě stačí to jenom jako publikovat, prezentovat a ukazovat. Jo, a samozřejmě každá ta škola funguje trošku jinak, ať už je to otázka nějakého backgroundu, ale tohle je, myslím, klíčový. Prostě ukazovat, že to jde jinak. Děkuju. Moc. A předávám slovo panu Dvořákovi. Já bych jenom k tomu, protože ono, když jsme se pohybovali, jako já sám jsem navštívil těch škol obrovské množství a tady je obrovský rozdíl mezi školami, které jsou ve městech, kde v podstatě, ať je to konektivita a plno dalších věcí, je celku bezproblémové na to dosáhnout, tak úplně jiné, nebo jiné možnosti jsou na malých vesnicích, častokrát třeba někde v horách a tak dále, kde opravdu prostě dostat třeba pořádnou konektivitu a dostat tady tyto věci je obrovský problém. Jo. Z toho důvodu, a my když jsme to nasazovali různá řešení, tak v podstatě jsme se snažili využívat z 99% v podstatě buď Office 365 od Microsoftu nebo Google Workspace, protože si myslíme, že v podstatě pro ty malé školy a pro tady tyto je to ideální řešení, kdy v podstatě nemusí se jim tam nikdo starat o to, aby jim tady tohle jakoby fungovalo a zároveň ať jsou to nějaké tady tyto věci jsou celku, ty školy pak ví, kam se obrátí, jo, je určitě 5-6 škol v okolí, které prostě používají podobnou technologii a častokrát to tam tak docházelo, jo. Prostě na jedné škole něco se jim osvědčilo a 5-6 vesnic v okolí prostě jsme dělali to samé řešení, protože oni se pak spolu jsou schopni domlouvat a ví, kam se obrátit, jo. Protože toto
oni potřebují to podporu. Jo. To je fakt jako škola, kde jsou tři paní učitelky a ty musí řešit všecko. Jo. A řeší od zajišťování vůbec elektřiny a podobných věcí až po to, aby jim fungovala online výuka. Jo. Takže z toho důvodu my jsme hledali tady tyto způsoby a prostě osvědčovali se nám, jak říkám, prostě googlovský, microsoftský. Může někdo namítat něco jako kolem open source a podobných věcí. Já sám jsem si tím prošel, ale v podstatě pro tyto školy si myslíme, že v podstatě toto je prostě asi nejlepší varianta. Tak děkuji za příspěvek. Petr se hlásí, tak mu rovnou předávám slovo. Děkuji moc. Já spíš mě napadá ještě, si v hlavě promítám, co zaznívalo v těch diskuzích. Chtěl bych ještě, jestli tady pan Řebíček, jestli vlastně tam se někteří z účastníků ptali, jestli třeba můžou nabídnout svoje kapacity pro to lektorování. Pochopil jsem, že třeba nejvíc jako ještě budeme třeba hledat lidi, kteří by mohli lektorovat hlavně tu digitální kompetenci pro ty různé oblasti vlastně praxe na základní škole a nižším gymnáziu. Tak jenom jestli tady třeba můžeme dohodnout nějaký proces nebo postup, jestli teda i členové Digikoalice můžou nabídnout tyhle svoje kapacity, jak to udělat, jestli napsat prostě vám Tomáši nebo přes nás ty kontakty pozbírat. Jenom takováhle ryze operativní věc mě napadá, protože i dneska to jsme tady chtěli domlouvat, jo, vlastně, aby jsme mohli společně těm věcem pomoct a tady ta konkrétní věc je na stole. Za mě ta reakce, nebo proto i vlastně já jsem sem šel, čím víc partnerů bude té věci prostě pomáhat a prostě podporovat tu revizi té informatiky, tak tím si myslím, že jenom dobře pro celý ten prostor a pro proces té změny. A není to nějak uzavřená věc, prostě tu lektorskou síť tvoříme tak, aby byla zkapacitněná na všechny školy v této republice a na všechny učitele, což je opravdu poměrně jako velká skupina a jsme prostě rádi i prostě ve spolupráci s ministerstvem, že opravdu ta podpora tomu je velká a že konečně jednou ta podpora předchází vlastně té změně a jde ruku v ruce, takže já to tak vnímám i jako učitel prostě na škole a určitě nabízíme podporu všem. Pokud mi pomůžete, řeknu třeba s tím sběrem těch lidí, tak budu rád, že to nepůjde přímo na mě, ale to se když tak potom domluvíme. Na mě jinak kontakt vlastně byl v té prezentaci, je taky k dispozici a klidně se obraťte. A možná jenom ještě drobná reakce zaznívala od pana Wagnera, myslím ještě možná od někoho dalšího, takové to setkávání těch učitelů. My tohle vlastně podporujeme taky a vlastně máme to v tom plánu té podpory také vlastně zařazeno. Chceme to podporovat, chceme sbírat příklady dobré praxe ze všech škol, určitě i od partnerů publikovat vlastně na webu a umožňovat i to setkávání těch lidí, protože já osobně si myslím, že když se ty učitelé potkají prostě neformálně a řeknou si o tom, jaké mají úskalí, kde mají problém a předávají si tu zkušenost touto cestou, tak to je prostě podle mě skvělá cesta, která si myslím, že je funkční, a tak jenom za mě ještě takový postřeh. Moc za doplnění. Já už jsem se lekl, že jsem pana Dvořáka přeskočil, ale on je to jiný pan Dvořák, tak teď předávám slovo panu Dvořákovi z Microsoftu. Tak já moc krát děkuju za udělení slova. Ano, je to jiný pan Dvořák, dokonce jiný pan Miroslav Dvořák. Já za nás, jako za společnost Microsoft, bych chtěl vlastně reagovat na to, co říkal Petr, podat v tomto ohledu nějakou pomocnou ruku, protože my máme vlastně řadu velmi zkušených lektorů, kteří jsou schopní pomoci s výukou informatiky, protože samozřejmě, když už učíme programování, tak potřebujeme to učit v něčem, pokud teda zrovna nedělám nějakou prostě offline metodu. My v tomto ohledu můžeme pomoci se speciální vlastně edicí Minecraftu, tou vzdělávací Minecraft Education Edition, kde se dá docela dobře a hlavně zábavně učit programování, nejenom vlastně pomocí bloků, ale i syntaxe, je tam Python, je tam JavaScript. Takže pokud by o tohle to byl zájem, my určitě na sebe tady necháme kontakt ve zprávách a obraťte se na nás, ty kapacity máme, takže pokud nějaká škola nebo třeba nějaké sdružení škol by stálo nějaké školení pro své učitele zdarma, tak tohle to určitě jsme schopni nabídnout. Stejně tak máme připravenou metodiku, máme připravené materiály, včetně půlročního vlastně kurzu na to, jak učit programování v Minecraftu, takže tomhle tomu určitě můžeme pomoci. Moc díky za tuto nabídku. Já si myslím, že by to stálo potom i šířit kanály Digikoalice i na další, aby to někde svítilo a bylo třeba právě na té záložce, jak jsme, do které sbíráme ta data.
protože to bude určitě vítaný mnohých. Takže díky moc za tohle. Já předávám slovo panu Sáblíkovi, který se opět hlásí. No já jenom reaguji na tu výzvu, že samozřejmě pokud by byla potřeba, tak jsme schopni na naší škole udělat to školící nějaké centrum pro ty učitele ze základních škol. My už máme velké zkušenosti se školním učitelů nejen v Office balíčku od pana Dvořáka, ale i v dalších oblastech a jezdí tam i učitelé na stáže z Evropy pro některé ty věci, jak už se to týká STEM, který tady dělá paní Krajčová, dělá si to využití toho, ty informatiky, využití počítačů, programování, internet věcí, virtuální a tak dále, kybernetická bezpečnost. Takže pokud by byl zájem, tak můžeme samozřejmě to nabídnout a jsou tam i zkušení lidé, mladí, zkušení a zároveň zkušení učitelé, kteří dokáží trošku ty lidi natchnout a ne otrávit. Takže to jenom nabízím. A pak tam je ještě jedna věc, pokud by bylo o té šíření dobré praxe, tak pak zase může být i eventuálně spolupráce s tím naším mediálním domem, který tam jsou studenti, kteří točí ty různé příklady, spolupracujeme s ministerstvem školství na to edu.cz webu a vlastně pro Prahu děláme celý Praha školská nový web, včetně obsahu, takže i tady je prostor pak třeba se domluvit a je to v plánu, takže pokud bude zájem, tak je možný se na mě obrátit a můžeme třeba ještě něco v tomhle smyslu také vymyslet. Takže to jsou nabídky, kterými reagují na tu výzvu. Děkuji. Moc díky, já bych nechal zareagovat pana Řebíčka. A už se nám, pardon, čas jenom nachýlil, takže to bude poslední takhle dotaz. A pak, jestli tady ještě máme pana Faltýna, tak bych ho poprosil o závěrečné slovo. Nevím, jestli tady ještě s námi je. Pokud ne, tak bychom se toho ujali my. Ale nyní dávám slovo panu Řebíčkovi. Já jsem chtěl jenom moc poděkovat za tohle. Opravdu proto jsme sem šli, že prostě pozbíráme ty tipy od všech partnerů a pokud máte prostě tip na školu nebo děláte to u vás na škole, budu rád, když se mi ozvete, ať o vás víme. Opravdu sbíráme ty věci a chceme je nabídnout vlastně všem školám prostě v České republice prostřednictvím toho webu. Takže budem rádi za opravdu každou podporu této věci. Tak jenom za mě díky moc všem, díky, že to podporujete a díky, že prostě to tlačíte s náma, aby ta nová informatika šla tím směrem, kterým chceme. Já v tom opravdu osobně vidím velký smysl. Tak díky za možnost a loučím se. Naschledanou, díky moc. Díky moc, taky za to závěrečné slovo i od vás, pane Řebíčku, a nyní bych poprosil pana Faltýna, jestli může uzavřít naše setkání. Díky moc. Já bych rád poděkoval všem, kdo jste tady s námi dnes byli, protože jsem považoval to setkání za důležité a myslím si, že se potvrdilo, jak důležité je informace sdílet, jak důležité je se vzájemně inspirovat. Moc se mi líbily prezentace vzdělávacích aktivit a nabídky, které jsou určitě velmi relevantní k dalšímu využití a k nějakému dalšímu a většímu šíření. Moc děkuju za všechnu tu aktivitu, která je patrná z toho, na čem pracujete. Mám radost z toho, že se podařilo dnes sdílet informace navzájem, nejenom jedním směrem a že i my, aspoň já, víme o dalších nějakých aktivitách a možnostech a budu moc rád, když maximum z těch inspirací využijeme, tak aby se to zavedení změny povedlo. Pochopitelně velký díl práce bude na školách, nebude to pro všechny práce jednoduchá, tím spíš je potřeba, aby i my, Národní pedagogický institut a ideálně vědoucí ve spolupráci s námi, jsme té změně pomohli. Moc za to děkuju a nashledanou zase někdy příště. Tak já moc děkuju za tohle opravdu závěrečné slovo. Já nevím, jestli chce Petr ještě něčím doplnit, kýve nesouhlasně, takže já tímto mnohokrát děkuju účastníkům tohoto workshopu. Věřím, že na to navážeme nějakou další aktivitou, která třeba nyní není tak konkrétní, výjima toho dotazníku a sběru lektorů, což už teda konkrétní navázání vlastně je, ale myslím tím spíše nějakým setkáním. Určitě by asi stálo za to třeba zopakovat na nějakém půdorysu opět po čase a tímto tedy moc děkuji za příspěvky, za aktivitu a budeme se těšit na vyplněné dotazníky. Takže moc díky a přeju všem krásný večer a hlavně zůstaňte zdraví a v pořádku a mějte se krásně.
Naschledanou. Naschledanou. Jase, naschledanou. Moc děkuji všem, naschledanou, mějte se. Díky, naschledanou.